Dobrý večer, vítejte u pořadu Přísně tajné, mé jméno je Filip Turek. Krátce se vám představím pro ty z vás, kdo mne úplně neznáte třeba. Jsem, teď už je to politický a společenský komentátor a jsem bývalý automobilový a formulový závodník, podnikatel, sběratel, investor a tak dále. Dneska máme závažné téma. Tak začnu trošičku odlehčeně. Já jsem byl samozřejmě na cestách. Poslední měsíce trávím v podstatě jenom v západní Evropě. Proto se dnešní díl jmenuje tak, jak se jmenuje, protože mám samozřejmě mnoho poznatků. Především jsem byl teda po dlouhé době v Londýně, v mé milované Anglii, což je opravdu jako konkrétně Anglie, ne přímo Londýn, jedno z mých nejoblíbenějších míst na zemi. A mám poměrně děsivé, smutné poznatky z těchto cest. To je jedna záležitost. Potom tady mám nějaké technické záležitosti. Chtěl bych vás pozvat do Jablonce nad Nisou. Tento pátek od 17 hodin. Poprosím režii. To je první věc. Pozvu vás teď a pozvu vás ještě na konci, abyste to nezapomněli. Pokud jste z Jablonce nebo z okolí, tak uvidíte nás všechny tři poprvé takhle naživo. A my vám tam prozradíme, odkud bylo vysílání z Jugošky, že jo? Protože vysílání z Jugošky bylo velmi podezřelé a mnoho z vás nevěří, že jsme byli opravdu v Jugoslávii, v Titově zemi. A takže my vám tam osobně prozradíme všechny detaily. A každopádně nás můžete vidět všechny naživo a bude to fungovat, jako funguje tenhle pořad. To znamená, za dobrovolný příspěvek tam budete moci položit otázku, takže si klidně předem napište dotaz. Nějak, aby jsme to přečetli. A můžete to tam potom vložit do nějaký krabičky, budeme tam mít nějakou slečnu nebo paní moderátorku. A jinak tam samozřejmě bude kolega Petr Macinka a Vladimír Pikora. Budeme tam všichni tři naživo. Je tam kapacita 800 míst, takže když vás tam přijde aspoň 100-200, budeme rádi samozřejmě. Když vás přijde 50, tak samozřejmě by to byla trochu škoda, ale i to se vyplatí, ale každopádně budeme vstupné dobrovolné a organizátoři to udělali v letním kině. A v tom letním kině je ta výhoda, že oni dokonce dokázali zajistit to, že kdyby hodně pršelo, tak ta akce zajištěná. Nebude na nás pršet. Nevím jak, jestli to má nějaký stany nebo něco takového. Budu vás muset asi opět, krom teda páteční akce, na kterou vás pozvu, tak budu muset vás pozvat krom svých sociálních sítí, teda hlavně na novou síť X, která se rozměnila z Twitteru, protože X znamená, že samozřejmě je to asi reklama na tuhle televizi, možná. Především tam opravdu funguje svoboda slova, takže je možný se tam vyjadřovat docela brutálně. Já tam hážu granáty s Petrem Macinkou, poměrně dost slušný. Dokonce se to teda vyostřilo až v debatu, která byla opravdu nepříjemná, ale nejdřív poprosím režii o fotku, která je z dneška, když já jsem měl krátké setkání. Protože já jsem se dneska dobrovolně stal ambasadorem Západočeské asociace romských podnikatelů, protože se mi moc líbí, jakým způsobem přistupují k řešení toho, že prostě romská populace nemá dostatek práce, a nebo má, dejme tomu, často problémy s tím najít nějaký vhodný pracovní umístění, nebo nechce třeba pracovat v českém kolektivu, a tady ta asociace se zabývá tím, aby tu práci pro tu romskou menšinu našla v dostatečné míře, a bratři Dunkovi jsou opravdu jako chlapi na správném místě. Je to velká rodina z Karlovarského kraje, jsou to moji přátelé. A potkal jsem se s úžasným hercem Zdeňkem Godlou, který je druhým ambasadorem. Takže vidíte to, takhle krásně ten svět je malej. Určitě ho znáte ze seriálu Most, je to absolutní hvězda, prostě má neuvěřitelný charisma, ten chlap je strašně ukrutně vtipnej a milej a sympatický. A myslím si, že kdo jste viděli Most, tak prostě ho musíte zbožňovat. Takže bude z toho výstup, který vás všechny docela pobaví. Pobaví možná i některé naše politiky, protože jsme udělali takový malý komentář směrem k některým bezvýznamnějším, přesto velmi známým našim politikům. To je další věc. Chtěl bych ještě sdělit, že tady dneska nechci být úplně dlouho, i přesto, že teda těch témat je hrozně moc, protože jsem si všimnul, že Česká televize, nějaká lokomotiva dělá zvuky, Česká televize teda dělá extrémní propagandu
tomu, aby se po městě jezdil 30. Natočili normálně Goebbelsovský film, který bych jako přirovnal až k československému týdeníku z konce 40. let, možná začátku 50. let, a major Zeman v podstatě si s tím nezadá. Je to opravdu jako něco neuvěřitelného, že Česká televize za peníze nás všech vytvořila propagandistický materiál, který my si teda za chvilku pustíme. Potom se samozřejmě dějou zajímavé věci ohledně politiků naší garnitury, to, že Piráti mají nějaký svoje osobní problémy, které furt propírají na veřejnosti, nebo že nějaká primátorka někde si chtěla zašňupat nebo viděla někoho, jak někde něco balí, a prostě nedokázala říct, že prostě jenom někoho viděla, že si dát nechtěla, že to je ona, tak říká, že to je nějaká fotomontáž, takže neuvěřitelný. Taky já bych to nějak nenafukoval, ale prostě děje se toho hodně, hodně, a ty Piráti teda zrovna jsou úžasný, že vždycky ta revoluce požírá vlastní děti, takže ty, co nejvíc kvičej o tom, jak by měla být otevřená společnost a tak dále, tak ty se teda potom chovají velmi, velmi zvláštně. Mám tady, dokonce budeme mít dneska automobilové okénko, protože jsem vám několikrát zapomněl automobilové okénko připravit, tak dneska jsem si pro vás připravil hned dvojité automobilové okénko. Jedno bude z mojí garáže, jedno bude mimo garáž, takové všeobecné, opět velmi kontroverzní. Potom se můžeme taky podívat ve zkratce na to, co se děje v mořích, protože tam prostě a jednoduše hoří loď. Takže já jenom začnu rychle dotazama, aby nám jich nepřibylo moc, ať to ubíhá. Tak, Marie Štěchová, zdravím pěkného chlapa a těším se na jeho povídání. Marie, děkuju za příspěvek a děkuju za milé přivítání. Alexandra Krátká, krásný večer všem, zdravím pana Turka, těším se na vaše komentáře, stream z Jugoslávy byl super, prozradíte, kde jste natáčeli. My vám to prozradíme v tom Jablonci. Já vím, že Jablonec není pro každýho úplně blízko, ale Petr Macinka rozhodl, že to prostě proběhne, v Jablonci, že to jako nemůžeme prozradit úplně veřejně. Máte všichni podezření, že to nebylo v Jugoslávii, uvidíme. Krom toho Petr Macinka příští týden v úterý tady ukáže výstup té diskuze mě a Zdeňka Godly. Takže to by mohlo stát za to. Každopádně děkuju za příspěvek. Jdu dál, ať nám ty otázky dneska utíkají. Dobrý večer, Filipe. Jiří Řezáč. Zdravím vás, Jiří. Dobrý večer, Filipe. Asi se tady něco stalo. Gemera, Ruevelto, nástupce chorobu místo V16, jen V8. Já to chápu, to tady se mluví o Bugatti, automobilce, akorát pravděpodobně máte telefon, který vám upravil ty názvy, choroba, Chiron, originál je to Chiron, takže V16, jen V8 a také hybrid, že by se připravili na E7, i když je zákaz na rok 35 netrápí, snad lidé budou mít rozum a půjdou příště volit. Jiří, souhlasím, já to všem ostatním přeložím, prostě automobilka Bugatti, což jsou dlouhodobě celou historii v podstatě nejdražší auta na světě, tak už svůj ohromný 16-válec koncernový nebude dál provozovat, ale v dalších modelech už bude pouze V8 hybrid a čistý elektromobily. Oni s tím počítají, je to koncern, takže oni přesně vědí, co se bude dít, oni jednají s německou vládou. Když jsme u německé vlády, víte, co já možná poprosím? V Německu se děje taky hrozná věc. Jo. Já teda začnu nepříjemným Německem. Možná poprosím Lukáše o krátký video. Tohle jsou normální zprávy o člověku, který dlouhodobě propaguje, aby se AfD zastavilo v Německu, aby ta strana přestala existovat. Můžete mít názor na AfD, jaký chcete. Každopádně je to strana, která v mnoha spolkových zemích už má třeba 20% podporu. A oni normálně v Německu otevírají veřejnou diskuzi o tom, že by se AfD mělo zakázat. Je to asi úplně podobný, jako kdyby prostě v České republice někdo začal říkat, že by se měla ODS zakázat. Ehemaliger Ostbeauftragte der Bundesregierung Marco Wanderwitz fordert ein komplettes Verbot der AfD. Der sächsische CDU-Politiker warnt in einem Brief an Mitglieder der Unionsfraktionen, aus dem die Bild-Zeitung zitiert,
Die AfD könne die Demokratie in den neuen Bundesländern von innen zersetzen. Die Partei stehe der NPD an Radikalität nicht nach. Sie erfülle alle Voraussetzungen für ein Parteiverbot, so Wanderwitz. Demokratie müsse wehrhaft sein. Dafür wolle er werben und streiten. Tak, jinými slovy, všichni jste četli titulky nebo nečetli, prostě to je jedno, nebo tomu rozumíte. Van der Witz, což je ultralevičák, který je tuším CDU, tak dlouhodobě prudí v podstatě, že by se měla zakázat strana AfD. Už za dob Merkelový o tom mluvil. Což je úplně něco neuvěřitelného, protože v podstatě v Německu se přišlo na to, že všechno, co dělala Merkelová, tak musela být prostě agent Stasi, KGB, Putina, nevím koho, protože prostě to, co ona dělala s Německem, tak vlastně všechno se projevilo tak jako ti hlasití kritici té doby, tak se vlastně všem může dát za pravdu. Určitě jsem nebyl jediný, kdo vládu Merkelový považoval za sebevražednou, šílenou a teď se to všechno úplně naplnilo. Dneska jsem byl na obědě s jedním mých nejlepších kamarádů, nebo jsme úplně bratrem v podstatě, který víceméně je z Mnichova, že je v Bavorsku, nechce s nima nic mít. A přesně mi říkal takový ten jako teďko běžný takový německý rejpanec, proč Němci pořád mají štau, zácpu, opravují ty dálnice, opravují je, mají všude dokonalý prostě ty truhlíky s těma kytičkama, opravený ty domy, proč je to jako v takhle krásném stavu. A je to úplně jednoduchý, protože Němci mají takovou tu jako pintlich povahu a oni tu zemi přece chtějí předat v co nejhezčím stavu. Takže to se děje v Německu. To, co se děje v Anglii, to je ještě takový jako smutnější, protože Němci jsou takový ovčí národ, samozřejmě na východě Německa. Oni ten socialismus zažili, takže tam ho úplně si nepřejí. Takže tam prostě, když se udělá kvále reportáž v televizi, kde se jako vrcholoví politici CDU baví o tom, že zakážou alternativu pro Německo, tak v podstatě to AfD nakonec nebude mít 20-50%. Oni dělají úplně všechno pro to. Jo? Stejně jako když já nebudu moct říkat svůj názor někde a Česká televize udělá propagandistický video, kde v podstatě podporuje ten terorismus, který teda schválil náš magistrát. Já se teda na chvilku vrátím do Česka, pak budu vyprávět o cestě do Anglie, která teda bude možná trošičku vám připadat z začátku vtipná, ale ono nakonec, když vám řeknu všechny ty příběhy, tak já jako milovník Anglie budu poměrně negativní. Možná bych poprosil Lukáš do režie, jestli by nám ukázal fotku teďkon, nebo takhle, jestli by nám ukázal video, který natočila Česká televize. Pozor, ne Československá televize, není to Týdeník, není to ani Major Zeman, ale je to krátký film o tom, jak je skvělý jezdit 30 po Praze. Slibu, že se těm 30kářům nebudu tady věnovat dneska tak jako vždycky, jenom tohle je opravdu jako aktuální, protože to je opravdu jako relativně pár dní stará záležitost, natočená za peníze vás všech a je to opravdu jako video, který nemá s objektivitou nic společného. Je to prostě video, který natočila Česká televize a Josef Goebbels by byl úplně nadšený, kdyby to viděl. Já teda poprosím, jestli bychom si to na úryvky nepustili, ať víte, o čem mluvím. V polovině dubna prošel Prahou již 9. pochod za plošné snížení maximální povolené rychlosti ve městě na 30 km/h. Pochody jsme začali na začátku března, bylo nás pouze kolem 10 a na každý další pochod se přidávalo víc lidí, až na ten poslední přišlo kolem 150 lidí, takže zdá se, že obyvatelé Prahy mají o toto téma zájem. Tak já vždycky jsem se domluvil s Lukášem, že mi to vždycky pustí a já vždycky krátce okomentuju každýho z těch duševních mrzáků, který tam krátce promluvil. Za prvé, nechci a priori urážet, protože tenhle pán prostě má nějaký názor a vlastně mě ani nevadí, že on má takhle stupidní názor, že chce omezovat ostatní, mně přijde prostě strašně zvrhlý, že skupinka, on to tam sám říkal, že bylo původně 10, 15, 8, 8 lidí, dokáže terorizovat 1,5 milionové město. Že na ně okamžitě nezaklekne policie, která jim musí z příkazu magistrátu ODS s Pirátama jim musí dělat ochranku. Až to celý okomentujeme, tak já vám potom jako ukážu tu pointu, jak se k tomu zase vyjádřilo vedení Prahy. Možná
poprosím o pokračování, že tohle nebylo tak záživný, ale ono to bude gradovat. Tady jsou prostě od komunismu neustále upřednostňována auta na dopravu po Praze a město neustále cpe miliardy a desítky miliard do dalších a dopravních staveb a ve výsledku se zácpa udělá akorát někde jinde a vůbec vlastně nemyslí na chodce. A když se podíváme do dat technické správy komunikací, tak to vlastně vůbec není tak, že autem by se po Praze dopravovala většina, ale naopak menšina. Pouze 20% Pražanů jezdí po Praze autem a ty jsou vlastně neustále upřednostňováni. Takže prosím vás, vy co nejste z Prahy, projíždíte autem, tak se nepočítáte. Tady ta dáma má slepičí mozek, to je jako zjevný, přestože je architektka, tak to je jako úplně šokující, ale on tam těch architektů je víc. Proto asi hodně protestovali architekti proti mojí přednášce na ČVUT o architektuře. Paříž, Berlín, jakýkoliv město, Lisabon. Jakýkoliv město, kterým oni argumentují, má hotových několik okruhů městských, aglomeračních a tak dále. Jako architektka by to mohla vědět, ale zjevně neví. Prostě nemá tu návaznost, je to zase vytržený z kontextu, je to propagandistický film. Slyšíte tam tu hudbu, jak tam hraje ta jejich středověká hudba, jak tam jdou ty veselí hippíci, jak se tam procházejí. A tahleta paní nebo slečna, která působí jenom sympaticky, inteligentně, tak prostě říká, že jenom 20% Pražanů jezdí auty. Samozřejmě, že když jste Pražan, pracujete v Praze někde za rohem, tak tam jdete pěšky, nebo tam jdete tramvají, nebo něco takového. Ale pokud se D1 mění v magistrálu a pokud 300 až 500 tisíc lidí jezdí denně pracovat do Prahy a není na to hotová infrastruktura, tak samozřejmě, i když nejsou statisticky Pražani, tak samozřejmě musí tu infrastrukturu využívat. Ví to úplně každý blb, každý si to spočítá, je to úplně primitivní, jednoduchý, stačí si zjistit, kolik lidí denně jezdí pracovat do Prahy, stačí si zjistit, kolik těch komunikací strategických té Praze chybí a ona, jestli je architektka, tak by měla vrátit vzdělání, aby vrátit titul. Prostě není architektka, není to možný, jak může být někdo pitomej. Je to zajímavý. Takhle, to, že ona chce manipulovat lidi, je jedna věc. To, že Česká televize to bere jako výklad expertky v propagandistickém Goebbelsovském filmu, to je to, co mě děsí ještě víc. Jestli ona má slepičí mozek, mrzí mě to, je to její problém, ale mě spíš šokuje, že prostě náš magistrát to toleruje. Můžeme pokračovat dál. Dějte si obrázek sami. A jako, co říkáme tím rodinám? Jako je to zbytečně. Jako tady stejně rychlejší než 30 neprojede toto město. Jo? Klidně, ať si dělají po půlnoce 50, to nikomu nevadí. Jo? Jako ty výjimky tam můžou být, ale hlavně, ať myslíme na ty lidi, které tady bydlí. Opravdu Praha může, politici nám můžou ukázat, že to myslí vážně, jako z naší budoucnosti. Arne se opět nachytal. Ano, většinou ani 30 nejedete po té Praze. Proto když už je to město volné, to znamená třeba v noci, tak by tam měla být 50, ale i přes den. Na mnoha, mnoha místech a měla by tam být i 80 a tak dále. Tenhle argument teda mimochodem z diskuze, kterou jsme měli na Letní spolu, tak od té doby říká, že by mohly být výjimky a že by to v noci mohlo být, tak jsem rád, že jsem aspoň trošičku pozitivně na Arneho zapůsobil, že to není úplně fanatický terorista, ale že to je terorista, který je schopný za větou říkat ale. Nicméně je to stále škodná, jsem mu potom odmítnul podat ruku při tom, když jsme se loučili, protože i přesto, že jsem s ním chtěl diskutovat a i přesto, že se plánuje nějaká další diskuze mě a tady tohohle Arneho Springoruma, tak já se obávám, že on v podstatě mi odkýval všechny ty teorie, co vám tady říkám. To znamená, nejde o to, aby někdo jezdil 30, jde o to, že celá Evropská unie chce tu 30 zavést po všech městech plošně. Už na to mají studie v Evropské unii, který dělají jejich neziskovky, které oni platí. A tady tenhle ten člověk je jedním z nástrojů, který toho má docílit a má za úkol, aby připadalo lidem normální, že v podstatě ta 30 je. A mně se z toho dělá už fyzicky špatně. Prostě skupinka pár lidí terorizuje obyvatelstvo a zase má to za cíl vyhnat ty lidi z těch aut. Nic jiného. Pustím si poslední a asi nejodpornější příspěvek. Typický je proto to Holandsko, kde od ropní krize v 70. letech se fakt dělaly obrovské protesty, blokády komunikací, prostě obracely se auta na střechy, jako každou neděli se tam chodilo demonstrovat, než se jako něco na politické úrovni nezměnilo. Takže není pravda, že
že by byla taková zkušenost, že stačí protestovat prostě tak, že chodím na zastupitelstvo a slušně tam pozdravím. A naopak ty západní demokracie ukazují, že protest prostě musí mít nějakou šťávu, musí být něčem možná radikální formou, musí prostě přinést něco nového a musí trošku dát vědět ten politikům, že to myslí vážně, protože ty lidi, kteří rozhodují o těch změnách, když necítí ten tlak veřejnosti, tak nemají důvod tu změnu udělat. Tak. Najděte si to na České televizi. Dramatická hudba, má to mnoho minut, tohle jsou jenom výstřižky. Většinou tam jsou záběry, jak tam prostě ty mírumilovní lidi jdou s těma dětma po té magistrále, mají různý hudební nástroje. Tady ten člověk, pan Žaloudek, který miluje sojové laté, tak samozřejmě taky tam nabádal nenápadně k tomu, že by se měli převracet auta a tak dále. Já nevím, jestli jste to slyšeli. Říkal to tam, že i v Holandsku a vše se převracely auta, jenom chci říct, že Holandsko je úplně placatý, je tam mírnější pásmo, v zimě tam nejsou takový mrazy, jezdí se tam historicky na kole úplně běžně. Stejně tam tady ty magoři převraceli auta. A on to schvaluje a ještě to tady nabádá k tomu v podstatě nepřímo lidi, aby to dělali taky. Takže já nevím, možná kdybych potkal pana Žaloudka, chtěl bych převrátit na střechu já jeho. Zvedá se mi z toho žaludek úplně. Pojďme se podívat, co dneska vyplodil náš primát, senilní primátor, pan Svoboda. Poprosím Lukáš, jestli tam najde, já jsem mu posílal tu fotku. Podle Svobody vnímá většina Pražanů protesty v dopravě jako blokádu jejich života. Žádná neprobíhá. Kontruje Magdalena Davis. Takže on v podstatě, tenhle ten člověk, dobrý, můžeme to klidně shodit, Svoboda jako uznává, že to lidi vnímají jako blokádu jejich života, ale on to tak nevnímá. On to celou dobu povoloval a teď, když to probíhalo půl roku, tak říká, že to lidé vnímali jako blokádu jejich života. On si to všiml po půl roce. Takže asi tak. Je mi z něho špatně, přečtu dalších pár dotazů a pak už se budeme věnovat veselým věcem, jako byla moje cesta do Londýna. A o těch dalších věcech jsem asi vyprávil z Jugošky, protože jsem byl, že jo, Le Mans, byl jsem v Lisabonu, byl jsem přesně v těch městech, které oni si berou za příklad, tak jsem se byl podívat zase, protože to tam mám opravdu rád, já samozřejmě miluji západní Evropu. Bohužel bychom se ale neměli asi inspirovat úplně všem. Tak. Pojďme na to, pojďme na další. A tady Jiří Řezáč se už automatická oprava, už mi to došlo, jasně. Lenny Lindemann, 249, děkujeme za příspěvek. Krásný, jo. Když už jsem teda posíláte peníze, já jsem vám dneska zapomněl přinést knížku. Já jsem byl tak rozcestovaný, že jsem pro vás vymyslel skvělou knížku, ale bohužel jsem ji prostě za prvé ještě nesehnal a za druhé jsem ji zapomněl vzít. Takže mě tady zachránili ve studiu. A dostali jsme skvělý dárek, o který se s vámi podělíme, připadne. Lubomír Švéda nám připravil speciální koření, který se jmenuje podle těch streamerů, co tady všichni jako vystupují, nebo většina. Má tady koření, který se jmenuje Macinka na grilu. Macinka na grilu, to je úplně geniální. Jsou tady další. Je tam nějaký přímo koření pro mě, nějaký ďábelský. Pak jsou tady Xaverova pečeně, nebože. Pikorovo dětské koření. A tady ten set nám přišla obrovská bedna od pana Švédy. My za to moc děkujeme. Já samozřejmě miluji grilování. Neumím, často o sobě říkám, že neumím uvařit ani čaj, ale samozřejmě to jenom mlžím. Samozřejmě vařím úplně perfektně. Určitě umím grilovat. Teda jako rozhodně umím grilovat a rozhodně tohle použiju. Každopádně nám toho přišla velká bedna. A krásný dopis. A my jsme se rozhodli, že teda vzhledem k tomu, jaký jsem delikvent a nepřinesl jsem si knížku. Takže, protože už jsem sám jednou vystupoval v pořadu o vaření, což byla teda úplně bizarní, zábavná záležitost, tak dneska první cena bude koření. A k tomu, vzhledem k našemu tématu a do jaký se vracíme doby, tak z roku 1953 to bude takový RAE, nádherný, originální, velmi vkusný obraz, který ukazuje 50. léta v Československu,
jsou tam znaky, je tam razítko restaurace a jídelny, myslím, že znamenalo raj. Myslím, že můj dokonce kamarád tam byl ředitel v 80. letech, nicméně tohle z roku 1953, že budete mít ultimativně vkusný obraz do kuchyně a ultimativně možná i pálivý, možná i zajímavý koření. Takže to je první cena pro toho z vás, kdo přispěje dneska nejvíc do tohohle toho trošičku dneska možná nepříjemného smutného streamu, protože jsem prostě byl v Londýně a viděl jsem tam věci, které jsem jako člověk, který jezdí do Londýna od svých 10 let, ještě neviděl. Nebo čekal jsem, že je uvidím, ale trošku mě mrzí, že jsem je viděl už jako v reálu. Tak, Lenny Lindemann, teda přečteme to. Krásný večer přeji, už jsem se moc těšila na stream a chci moc pochválit stream z Jugoslávie, který jsem stihla bohužel ze záznamu. Byla to bomba, moc jsem se nasmála, díky. Lenny, my jsme si to v Jugošce moc užili, samozřejmě trošičku jsme se tam nabombili, já nevím, já mám pocit, že jsme toho vypili nějak dost, tak to bylo u té vody. Jak je teď ten nejteplejší, byl ten nejteplejší červenec v historii světa, že jo? Jak Česká televize 120 000 let měří to počasí, tak vlastně nikdy nebyl teplejší červenec, tak jsme tam sice ke konci trošku mrzli, ale útočil na nás jako hmyz, který byl určitě proruskej, ale bylo to v pohodě, bylo to příjemný a my vám v pátek v Jablonci prozradíme, kde ve skutečnosti ta Jugoška byla. Tak, dobrý večer, jsem zvědavý na dnešní témata. Dnešní témata určitě budeme mluvit o tom, o všem možném, no, prostě zkáza západního světa. Podíváme se, jak to vypadá na západě, podíváme se, jak to vypadá v Paříži, podíváme se, jak to vypadá v Londýně, podíváme se, jak to vypadá v Holandsku, v moři a tak dále. Dobrý večer, pane Hranatý, dobrý večer, Danieli. Jan Valenta, děkujeme. Tak. Tady od Jana z Moravy. Dobrý večer. Jak vám to, pane Turku, sluší? No, Honzo, to víte, že mi to občas i trochu sluší, no, tak jsem vymazlený občas. Občas taky ne. Občas si vezmu žabky, havajskou košili, jdu do Jugošky. Pěkný večer všem. Zdraví Šumava Lipno. Zdravíme, Jančo. A díky. Vladislav Malý. Dobrý večer, Filipe. V té Jugošce jsem vás litoval. Litoval jste nás, no mě hlavně, protože jsem měl monokl, měl jsem černé brýle za tmy, byla tam zima, byl tam hmyz, ale bylo to stejně super. My jsme si to jako užili, nasmáli jsme se strašně moc, měli jsme tam mnoho nekorektních vtipů. Samozřejmě, když někdo vystříhá, tak z nás udělá úplný pitomce a rasisty a xenofoby, ale to víme, jak to prostě je v dnešní době na nálepkování. Evžen Kis, zdravím Evžene, zdravím vás. Zdravím vás, Filipe. Neměl byste doporučení na menší dodávku, která vydrží. Stojí na tom malý servis spotřebičů. Umírá mi Vivaro? Jo, 1.9 TDI. A VWT 5, 1.9, 1.6. Řešíme opravy. Ze zarozumný peníz pořídit něco na práci. Děkuji. Já bych, že nevám kdysi doporučil Mercedes, ale já vím, že i ty Včka, i ty Viana, i všechny ty věci, že nakonec ten Volkswagen je stejně nejlepší. A možná je lepší to koupit podle ceny, jako koupit prostě francouzskou nebo italskou levnější dodávku a s co nejjednodušším motorem, no. Ale na rovinu, já se v dodávkách jako nevyznám. Já jsem sledoval takový ty starý sprintery, ty první generace, jak vždycky za 2 miliony obehněla karoserie, museli ji vyměnit. Ale to už jsou veteráni dneska, no, to byste si nepomohl. Bohužel v tomhle nějak jako do hloubky neporadím. Tak, Ondra N, zdravím vás, Ondro. Vypadá to, že v Bohnicích dali pacošům vycházku po Praze a pan primář jim namaloval srdíčka z 30 a informoval Hřiba se Svobodou. Je to tak, no. Prostě já opravdu nevím, jak je možný, že se tohleto děje v normální společnosti, v normálním světě, že nikdo z nás si to nepřeje a potom, co se to půl roku děje, tak se probudí pan primátor a řekne, že my to vnímáme, jako že nás to omezuje. A to je jediné, co k tomu řekne. To je jediné, co udělal, protože to celou dobu povoloval. To je asi jako když Fiala zavedl pro celou Evropu Euro 7, Švédi se tomu potom postavili a on teď říká, že je nepřijatelný. Někde se teď takhle zmínil. Jsme rádi, že se vzbudil. No. A nevím teda, k čemu, když má exekutivně jako konat nějak něco udělat a dělá pravý opak toho, co vždycky říká. Jo. Tak jako pak se nemá nikdo divit, že někoho tady urážíme. To je bohužel. No.
A JS nám poslal krásný příspěvek z Anglie 4,99 liber. Děkujeme. Nikolas Bush, duševní mrzák, toť pohlazení pro uši. Jinak je to smutné, co se děje s Anglií. Půl roku zpátky jsem byl v Coventry. A vůbec to tam není pěkné. Většina měst ve Francii, také žádná sláva, Německo, škoda slov. Nikolas, já jsem v Coventry byl minulý týden, jinak jsem trávil týden v Londýně. Londýn miluju, Coventry miluju ještě víc. Coventry byl jednu dobu jak můj druhý domov, protože, jak víte, jsem prezident Jaguar klubu. A v Coventry vlastně vznikl celý jako ta průmyslová revoluce, vyústila v Birminghamu a kolem Coventry bylo stovky manufaktur vyrábějící auta. Za války tam vyráběli Spitfire v Jaguaru nebo v těch továrnách. Jaguar koupil Daimler továrnu nádhernou, ta byla taky zbořená 2008-2009. To, že ty továrny už dneska, že třeba Tata Motors vlastní, nebo Tata, že vlastní jakoby Jaguar Land Rover, to už je jedna věc, že to vlastní Indové, ale že už ty auta končí, to je další věc. Ale to, co se tam děje ve městě, jako v ulicích, jo, to, co tam vidíte, to je děsivý. Pardon, já se napiju. Tak. Duševní mrzák bohužel asi vládne všude. A když teda tady budeme nadávat na Francii a na Anglii, tak bych byl rád, kdyby nějaký další jako duševní mrzák to nebral tak, že tím chceme říct, že chceme žít v Rusku nebo v Číně nebo něco takového. Prostě ano, můžeme si pustit třeba Olgu Richterovou, která si myslí, že která rozděluje jednoznačně východ a západ tak, jak vám to dneska budu vysvětlovat. Poprosím režii, jestli by nám našla video s Olgou Richterovou, která má, tady to je, ona je to fotka a máme i video možná, jestli Lukáši najdete video. Jo. Chceme opravdu patřit na západ, to znamená rovná práva. Nebo se vydáme tam, kde svobodu Rusky potlačují. Já mám jasno. A co vy? No já mám taky jasno. Tak za prvé, znamená tohle video, že si paní Richterová nevšimla, že jako na Ukrajině jenom 2% lidí absolutně tolerují homosexualitu. Zbytek ji odsuzuje. Nebo si paní Richterová nevšimla, že západní svět je v absolutním společenském rozkladu a společenským díky tomu, že tam prostě jako ty špatné politiky prostě jako povolili extrémní množství muslimů, extrémní množství přistěhovalců, extrémní socialistický sociální systém, který rozdává dávky, který jako motivuje lidi k tomu, aby nepracovali a motivuje polovinu Afriky, aby tam migrovala. Ona si toho opravdu nevšimla. A bere to tak, že protiklad Rusku, teda je duhová vlajka, to znamená, jakože Ukrajinci teda jsou stát, který potírá homosexualitu méně než Rusko. V Rusku za homosexualitu lidi měli obrovský problémy a na Ukrajině taky. Úplně stejně. Takže tady ta pomatenost, tady tahle ta propaganda, s tou jsem se teda setkal v té Anglii, tak tam postupně, když už tady Nikolas zmínil Coventry a Anglii, tak bych poprosil, jestli by tam mohl ukázat Lukáš, jak vypadá semafor, jak vypadám já na dovolený, když jsem, co je Trafalgar Square nebo kde to bylo. Podívejte se na nebinární semafor, homosemafor, normální homosemafor, nebo já nevím, co tam znamenají všechny ty věci, nebo jestli to je... Je to zvláštní. Prostě tam už ten panáček vás jako uráží. Tam už jsou prostě homosemafory, protože panáček je urážlivý, protože nemá sukínku nebo nemá jehly. Jako mívají někteří frajeři, co tam jsou v kostelech. Poprosím možná záběr, jak vypadá propaganda duhová v kostele. Nebo jak by... Tak tohle je normálně, tohle jsem vyfotil v kostele, samozřejmě protestantském, anglikánském kostele, takže si můžeme říct, že nás se to až tolik netýká. Tam je to jako samozřejmě jako brutálnější než v katolické církvi, ale jako říkám, ať si každá církev, ať si každý dělá, co chce, jenom nerozumím tomu, že se tam jedou převýchovy malých dětí ve školách a že už to začíná být prostě politika státu. Možná tu fotku předtím. Takhle vypadá Londýn. Britskou vlajku jsem tam potkal asi dvakrát v Londýně za týden. Ukrajinskou víckrát, teda musím říct, než britskou, ale co se týče týhletý duhový, tak ta je tam jako úplně všude. Nevím, co tohle mělo znamenat, jestli to byla nějaká výjimečná příležitost. Dokonce jsem se svezl londýnským metrem a byl jsem trošku v šoku. Nějaká lokomotiva tady dělá věci. Tak, zaprvé jsem byl v londýnském metru v šoku z toho, že jsem sám o sobě jel metrem, protože já moc často metrem nejezdím.
A v Praze metro mě hrozně baví, protože jsem měl minulý rok po mnoha letech metrem a byl jsem úplně udivený, jak je to v pražském metru najednou multikulturní, jak je tam internet, jak je tam zajímavý. A přišlo mi vtipný i teď v Londýně metrem, jaká je tam krásná propaganda, protože tohle třeba je text o Jamajce, který se dá přeložit tak, že jamajský lid bude ovládat jako Anglii a že jako britská historie má jít někam. Jo? To je normální text, který je oficiální, tady ho máte. Nevím, kdo jak rozumíte nebo nerozumíte anglicky, ale v podstatě je to jenom o tom, já jsem si to tady někde i poznamenal, to tady mám. Mám tady ten text anglický, ono to totiž je oficiální text, který teda mluví o takzvané kolonizaci na oplátku, jakoby jo, in reverse, jakože kolonizace pospátku. Je to vlastně o tom, je to vlastně báseň, je to z nějakých jakoby básniček, co jsou možná i v Česku v metru bývají nějaký jako básně nebo prostě nějaká literatura nebo nějaký úryvky literatury, které bývají jakoby jako prostě součástí zábavy těch cestujících, tak prostě v londýnském metru jsou v podstatě ty básně nebo všechny ty úryvky, tak jsou politizovaný a jsou tady o tom, je to něco o tom, jakože kolonizace pospátku, neboli opačná kolonizace a jak by mi puklo srdce, lid Jamajky kolonizuje Anglii, jsou jich stovky, tisíce z venkova, z měst, davy v letadlech letí, jakoby směřují k Anglii z Jamajky. Jo, je to prostě normálně. Tak a teď ten závěr, jo. Teď ten závěr. Jaký ostrov, takový lid, jakoby. Muži, ženy, staří, mladí. Prostě si zbalte věci a obrátíme nebo pošleme vaše dějiny někam. Jakoby jinými slovy, jo. Jako opravdu. A teď se podívejte dole na ty sponzory toho, kdo s tím souhlasí. To vlevo dole, to je v podstatě starosta nebo radnice Londýna, jo. A podívejte se na všechny ty obrovský, tamhle jako Národní knihovna a samozřejmě sponzoruje to přímo metro Londýn. Takže Tohleto, když jsem jako v tom metru viděl, já jsem myslel, že to je nějaký jako vtip, anebo jsem myslel, že to je soukromá zaplacená reklama někým, kdo miluje Jamajku prostě, tak že si dělá srandu z opačné kolonizace. Ne. Takhle jsem se podíval, takhle tam bylo tohleto. A naproti mě sedělo 6 lidí a asi u 3 z nich jsem poznal, co jsou za pohlaví. Jo. V podstatě nakonec úplně poslední obyčejní lidi v tom Londýně jsou ty pakoši a v podstatě muslimové, u kterých jako vidíte, že tam to chování je samozřejmě jako normální, že si chlapi nelakujou nechty, což mě je úplně jedno, ať si chlapi lakujou nechty, ať chodí v jehlách, ať chodí v sukni, mě to opravdu, já jsem v tomhle liberální, jo. Mě to jako může připadat směšný, nebo si toho nevšímám, je mi to jako víceméně opravdu jedno, jenom mi připadá zvláštní, když oficiální propaganda státu a oficiální kultura té země je postavená na tom, že tu kulturu musíme pošlapat a že ji musíme jakoby změnit a že ji musíme otočit na ruby a že vlastně tohle je všechno správně. A když potom drag queen tam chodí do škol a předčítá dětem o tom, že si mají změnit pohlaví a tohleto, tak to já děti nemám. Ale mnoho z vás děti určitě má a co já mám kamarády, co mají děti, tak vím, že kdyby jejich dětem tohleto někdo přednášel nebo říkal ve škole, takže by tam byl jako ohromný průšvih. Jo? Takže asi tak. Tak tohleto je první znechucení. Z Anglie viděli jste homosemafor, viděli jste neuvěřitelně jamajský metro, jak prostě kulturní fašismus metru, nelze jinak nazvat. Potom, co jsem tam byl, tak samozřejmě vypukly zase aféry s Nigelem Faragem, tak se jenom můžeme podívat, že Nigelu Faragovi zrušila bankovní účet. Já jsem četl, že mu zrušili jako účet, tak jsem myslel, že jako na sociálních sítích mu zrušili účet. Ne, v bance. Poprosím Lukáše fotku Nigela Farage.
opravdu se nakonec mu nějak jako omluvili, on je za to šikanuje, je to teda jako, má to nějaký tažení, prostě nějak se to děje a Nigel Farage se vyjadřuje tak, jako my se tady vyjadřujeme pravidelně k tomu, že vlastně je to krok od sociálního kreditu. Krok od toho, že když budete mít špatný politický názory, tak nebudete mít třeba účet v bance, nebo nebudete si smět zaplatit za něco, nebo nebudete si smět koupit palivo do auta, protože už jste překročili svoji uhlíkovou stopu. Nebudete smět jít na dovolenou za rodinu, jako je to v Číně, protože jste zlobili, protože jste přišli moc krát na červenou, anebo jste měli nějaký špatný někde příspěvek na internetu, který byl třeba proti vládní straně, tak potom najednou, jako vám nefunguje karta, když si chcete koupit letenku a letět, nebo koupit jízdenku na vlak v případě Číny a je třeba na prázdniny, tak najednou nemůžete, protože váš sociální kredit už je poškozený. Takže tohle to všechno jsou věci, kam se snaží dostat bohužel západní svět po vzoru Číny, protože prostě tam to skvěle funguje. Je to nástroj na ovládání lidí. Ten nástroj samozřejmě nejjednodušší, pokud se bude dít to, že budete mít sdílenou dopravu, že nebudete vlastnit auto, že to auto bude na elektriku, že bude na dobíjecí stanice, na aplikaci a že nebudete platit hotovostí. V momentě, kdy mě někdo šáhne na moje spalovací auto a na moji hotovost, tak já vás upozorňuji, že jdu do ulic se zbraní v ruce a že to tak nenechám. A že v ten moment začne občanská válka. To prostě je realita. Já doufám, že jsme o to ještě desítky let daleko a doufám, že během těch desítek let, už třeba v dalších evropských volbách, vy si uvědomte, že ty další evropské volby jsou teda mnohem důležitější, než jak prezentují všichni lidi, politologové, média. Ty příští eurovolby budou rozhodovat strašně moc. V roce 2026 má přijít přezkoumání Green Dealu, přezkoumání zákazu aut se spalovacími motory v roce 2035 a ještě by byla šance útočit na Euro 7. Ještě je to šance, protože to reálně znamená konec aut se spalovacími motory. V momentě, kdy vaše auta se budou nabíjet přes aplikaci, někdo řekne je lockdown, vypínáte, nejedeme, vypínáme, nejedete, tak ten moment je prostě konec. To samý s těma platbama. Ve Skandinávii velmi dlouhý roky uvažujou a nahlas zvedají téma zakázání hotovosti. Bavili jsme se o tom v Jugošce s Vladimírem Pikorou, s naším makroekonomem, který tam přesně popisoval, k čemu to vede. Popisujeme to všichni, člověk nemusí být ani ekonom na to, aby to jako chápal, o co tady komu jde. To je samozřejmě jeden moment, tahat z lidí peníze, jedna věc, že z každý té platby samozřejmě ty peníze někam jakoby jdou, stahujou se z toho nějaký poplatky. Je absolutní kontrola nad tím obchodníkem i nad tím spotřebitelem a další věc je absolutní jako moc a kontrola nad tím člověkem. Tak, to jsem se zase rozkecal. Půjdeme na nějaký další dotazy. Nevím, jestli ještě k té Anglii. Ještě teda, když jsem v té Anglii byl, tak ještě zrovna aktivisti z Last Generation nepustili sanitku. Nepustili matku s dítětem do nemocnice. Jakože opravdu, to se stalo přímo, když jsem tam byl, 22. To tam byly tam toho plný média, ale vlastně ty lidi tam na to jako reagují, jako že se to děje, ale nejsou nějak jako... V tom Německu ty lidi dokážou být víc naštvaný, v té Anglii uvidíme, jak se k tomu postaví. Já bych vás chtěl ještě jednou vyzvat. Já jsem zval Arneho, aby jel s těma lidma protestovat do Ostravy. Domluval jsem to i na Slovensku. Tak uvidíme. Bohužel lidi v Praze asi nemají náturu, jako mám já, když jsem rodilý Pražák nebo Pražan, jak chcete. Tak bohužel tady si to necháváme líbit a máme to posvěcený od pirátské ODS, bohužel. ODS, milovaná, kdysi milovaná strana, tak se změnila. Změnila se v pirátskou stranu. Zdeněk CF Makon. Za 100, děkujeme. Taky vás srubí pěstí, když vidíte tyhle záběry z ČT, jak mluví těhle dva dementi. Opravdu na pozvracení. No Zdeňku, já jako, víte co, já jsem dříve měl takovou prudkou povahu, jak stárnu, tak se to trošku zlepšuje. Ale jo, srubí mě pěstí, opravdu jo. Opravdu, že násilí nic neřeší, je největší lež v historii lidstva. Tak, Emma Křížová, všichni vám tu tak lichotí a nejen ženy, tak posílám pajsku na sako s adekvátně dlouhým rukávem. A co ty hodinky na košili? Tak, dlouhý rukáv mám,
Akorát, jak se tady hrbím, tak se mi posouvá to sako. A hodinky na košili se nosí správně, protože to je taková specifická úchylka, kterou měl Agnelli, což byl zakladatel Fiatu a modní ikona, a ten nosil hodinky na košili, aby na ně prostě viděl. Takže a teda ten oblek je oblek Bond, James Bond od docela dost dobrý anglický firmy a fakt mi sedí úplně přesně. Takže to sako je v pořádku, jenom já se v něm tady blbě hejbu a jsem v něm celý den. Proto to tak působí, že ten rukáv je krátkej, ale není. Ale děkuju. Je to od vás hezký, ale oblek za 50 tisíc pajska je trošku málo na další sako. Ale děkuju. Když vás bude pár tisíc, tak bude další oblek. Zdravím, už jen kousek chybí na Kuhankovským Ekofašos z knihy Cesta krve. Nečetl jsem. Pumové útoky na ta smrdící auta, a ti to magoři si říkali, bratře. Tak, Big Master Sabre, zapade. No, pumové útoky na smrdící auta, to se ještě podíváme, jak tohleto se vyvíjí. Mám rád, a tady, Stínový antikrist, ježiš, to je ten nejlepší nick, co jsem kdy viděl. Stínový antikrist, mám rád AFD a pana Bystroně a ekoterroristé, fuj. A s paní Gabriou mi dlužíte foto 300 z místa přímou čarou do náručí antikrista. Já vám s paní Gabriou nedlužím nic, to vám dluží Vox. Jo, Vox tam dává fota, takže pokud oni vám ještě neposlali foto, tak napište jim. Já nikomu nic nedlužím. Ale určitě je tam budu urgovat, myslím si, že tam chodí někdy ty věci se zpožděním. A pana Bystroně mám taky rád. Je skvělej, znám ho trošku osobně, viděli jsme se. A AFD v Německu má ten punc jakoby strany, která je rasistická, xenofobní, fašistická, nevím co všechno, dělají z ní prostě jako starý NSDAP, jakýhle nesmysly. Samozřejmě to není pravda. AFD jenom pro některý z vás, kteří si myslíte, že to je nějaká radikální strana, jak to vzniklo jako strana profesorů ekonomie, kteří kritizovali euro. Kritizovali společnou měnu euro a zadluženost eura. A AFD vzniklo jako alternativa pro Německo, jakože chtěli, že bojovali proti euru a bojovali proti tomu, aby se eurozona rozšiřovala o takový ty zadlužený státy, jako je Portugalsko, Řecko a tak dále. Takhle vzniklo AFD a oni z toho dělají fašistickou stranu. Mimochodem, jako i pan Bystroně, migrant, že jo? Prostě jako který přišel do Německa v 80. letech. A kdyby ta strana byla opravdu jako německá, fašistická, by tam v životě nemohl on být šéf AFD Bavorska, že jo. Prostě to není, je to prostě blbost, je to propaganda, oni tam v podstatě dělají policejní razie, ty lidi pronásledujou, šikanujou, je to prostě od nich úplně nechutný a co se dá dělat? Prostě žijeme v mediokracii, takže nenechme si diktovat médiama. Tady jste viděli Česká televize, co za peníze nás všech vytvořila za hrůzu. To je prostě něco, za co by se Česká televize měla stydět, omluvit, měla by to zrušit, z jakého důvodu pár desítek lidí, kteří šikanují celou Prahu, dostanou mediální prostor. Viděli jste, že by takovýhle mediální prostor tam dostal Petr Macinka s motoristama? Nebo já, když jsem mluvil s Arnem a měli jsme tam několik set lidí na Letný, nebo 120 pro Prahu, když jsme tam měli opravdu mnohem víc příznivců, než tady ti pitomci, ale jenom tím, že šikanují, že to mají povoleno, tak ještě Česká televize místo toho, aby kritizovala magistrát, tak to posvěcuje a dělá jim propagandistický pořad, u kterého by Goebbels normálně se tetelil, jak se jim to povedlo. Jo. Jirka. Dobrý večer. Kterého auta nejvíce litujete, že jste prodal a už ho nemáte? Bentley Brooklands jsem měl fialový ve stejné barvě, jako mám teď ten Rolls-Royce. Ten Rolls-Royce jsem si vlastně koupil kvůli tomu, abych si dohnal tu ztrátu toho Bentleyho. To je jedno z aut, který trošku lituju, že jsem prodal. Pak jsem měl ještě Bentley Turbo RL, který vyhrálo Le Mans Classic, závodní auto. To taky trošičku jsem poslední dobou litoval, jsem si říkal, že by teď, když jsem byl na tom s tím výročí Le Mans, tak jsem si říkal, že bych ho jako využil.
A jinak já většinou lituju jenom věcí, které jsem neudělal, a většinou v mém životě se snažím jako nelitovat, nebo opravdu lituju jenom toho, co jsem neudělal. Když něco udělám, tak to má většinou nějaký jako racionální důvod a většinou jsem nakonec zjistil, že to bylo to správné rozhodnutí. Takže určitě jsou auta, které mi v mém životě jako chybí. Chybí mi 65 AMG Mercedes, ale už jsem s tím najezdil 100 000 kilometrů. Takže říkám, všechny ty auta v mém životě měly místo v mém srdci. Z těch sběratelských aut majetek tíží. S každým tím autem, když se rozloučíte a to auto má dobrýho majitele, dělá pak někomu radost. A vy jste s ním prožili, třeba s tím Bentley jsem prožil 8 let, tuším. Mě to naplnilo, dneska to auto dělá někomu radost, ale je pravda, že by se mi v té kolekci vedle toho fialového Rolls ten fialový Bentley, že to byl vlastně první prodaný Bentley po revoluci do České republiky oficiálně. Fialový s krémovým interiérem, v zakázkové výbavě, byl opravdu jako krásný, tak toho třeba lituju, ale a ještě měl takovou jako brutální historii, brutální minulost, mělo to auto. Já měl to štěstí, že když mi bylo 10 let, že jsem ho viděl jako projíždět po Praze a pak jsem se jako mohl koupit, takže to trošku lituju, ale jinak nelituju, jinak asi nelituju. Nic jiného mě vlastně teď nenapadá, to znamená, že asi nic velkého klitování není. Spíš lituju toho, že jsem nějaký auta nekoupil, už to byl třeba Aston Martin Bulldog, prototyp, který dneska už má cenu 100 000, 100 000 možná miliony liber, tak to bylo auto, který jsem mohl mít za 500 000 liber, což sice bylo strašně moc peněz, ale proti té dnešní hodnotě to furt málo, nebo Jaguar XR 15 a Jaguar XR 220 a Bugatti EB 110. To jsou auta, které lituju, že jsem nekoupil, když stály 100 000, kde dneska stojí miliony eur. A to už jsou částky, kdy za prvé to jsou pro mě nepředstavitelně vysoký částky, no představitelně, ale jako hodně vysoký částky, a i když tu částku by člověk jako nakumuloval dohromady, tak jí dát za jedno jediný auto, když je tolik obyčejnějších aut, který vám můžou dělat radost, nemyslím si, že bych to udělal. Omlouvám se, že se rozkecávám, budu mluvit stručněji, protože ještě vám chci ukázat pár věcí. Navíc už je 10, už jsme tady hodinu, takže přečtu ještě dotazy a dneska bych chtěl být rychle vyřízený. Protože sice jsem se na vás těšil, ale přece jenom jsem měl náročný den. Fimi, dobrý večer, pane Turku. Bude se vaše páteční vystoupení v Jablonci streamovat? Děkuji za odpověď a přeji hodně sil. Fimi, já se obávám, že nebude, ale opravdu nevím. Petr Macinka je spíš tak jakože on je ten strůjce. Tady to máme. 17 hodin letní kino Jablonec nad Nisou, vstupné dobrovolné. Je to 4.8., je to tento pátek od 17 hodin. I když bude pršet, budeme tam. A ty dotazy, jak nám kladete tady, tak si můžete připravit lístečky a házet je tam. A normálně si připravte tak, aby jsme to přečetli, ne tak, jak píšu já. A normálně to bude živej stream bez streamování, asi teda nevím, jak to nazvat. No. Možná, že se to streamovat bude, ale já si myslím, že ne. Já si myslím, že ne, že se to nebude natáčet. Že to je právě ta výhoda těch lidí, co tam přijdou osobně. Nicméně mnoho lidí nám píše, že by se s náma chtělo setkat osobně, tak prostě si udělejte výlet do toho Jablonce. My tam pojedeme tam, takže možná, že tam zůstaneme do rána, protože samozřejmě Petr už řeší, že by si chtěl dát u toho nějaký pivko. Tak uvidíme. Bylo by to možná příjemný, možná, že to bude nakonec docela divoká akce. A bude tím, že to v letním kině, tak se bude promítat nějaký film, ale ten film má být tuším překvapení, jestli se nepletu. Takže Jablonec tento pátek od 17 hodin. Všichni se tam uvidíme, popovídáme osobně. Tak, nedávno jsem sledoval indického komika Srdce republiky. Který na ulici vtipkoval schodci. Všude samý indický a muslimský typ chodce. Myslel jsem, že to je Dálný východ, byla to Anglie. S pozdravem Jan Rzounek. Jane, máte krásný nick Srdce republiky. Taky vás zdravím, děkujeme za příspěvek. A tohle je pravda, no. Tohle tak je. Ale ono na tom není nic jako špatného, že v Indii je hodně... v Anglii, to byl dobrý přeřek. Že v Anglii je hodně Indů, na tom není špatného. To je součást jejich kultury. Stovky let indická obchodní společnost, kolonizace, obchodní vztahy, velké společnosti, které jako fungují mezi Indií,
mezi Británií, prostě historicky, obchodně. Tam to patří. Jo. Stejně jako tam třeba patří omezená doprava v centrech, protože prostě tam žijou miliony lidí. A mají okruhy a mají infrastrukturu hotovou. Jo, prostě jsou to jiný nesrovnatelný země. Já nikdy nemůžu pochopit, proč ten primitivní zelený kmer a primitivní pirát nás srovnává s Berlínem, s Londýnem, s Paříží, s Bruselem a tak dále. To jsou všechno bývalý koloniální mocnosti. Krom toho Německa, který si tam ty lidi zve svojí stupidní socialistickou politikou. Merkelová je tam pozvala ty lidi. Vyloženě. My jsme nic nekolonizovali. My jsme žádnou kolonii neměli. My jsme nevydělávali, nedrancovali. Nevydělávali jsme na Asii, na Africe. My jsme nedrancovali ty země. My jsme je neotročili. Oni ano. Tak oni, ať mají historickou karmu, tak ať to takhle mají. My to nepotřebujeme. My to nepotřebujeme s nima sdílet. Jo. Jakýkoliv kvóty jsou absolutní zlo. Máte pravdu, že to občas tam vypadá jako v Indii, dokonce anglický národní jídlo je chicken tikka masala, že jo. To je v podstatě jedno z takových těch top pěti nejběžnějších britských jídel, je v podstatě jako indický, že jo. A má to ale smysl, tam to má důvod, ale já nevím, proč by v České republice měla být absolutně multikulturní společnost, když to všude selhalo. Proč nám to jako Richterová cpe? Homo společnost a multikulturní společnost. Jo. Nikdo z nás není xenofob, mě vůbec nevadí ani Indové, ani nikdo jiný. A dokonce ani muslimové, pokud nejsou radikální, tak mi vůbec nevadí, mám mezi nimi přátelé. Ale to je prostě na samostatný pořad. Jo. Ale prostě není možný, aby nám někdo cpal ještě v rámci kvót, že zaplatíme 20 000 euro pokutu Evropské unii, pokud nepřijmeme migranty, který nám jako přerozdělí. Jo. Tak jako mimochodem jako hodně to téma uprchlíků a přerozdělování jako hodně je upozaděný v našich médiích. Jo? Stejně jako je upozaděný to, že ve Francii před rokem hromada generálů dala ultimátum francouzskému státu, že převezme moc násilím, pokud to tam bude takhle dál pokračovat. Bohužel je potlačili, jo? Takže to o tom se taky moc nemluví. Tak, Daniel L. Za kilo. Proti homosexuálům nic nemám, ale proč všude duhová vlajka? Já chci taky svoji vlajku. Nevíte, pane Hranatý, jaká je vlajka bílého heteráče? Vyvěsíme. Já mám tady český vlajky, že jo, na těch, tak můžeme vyvěšovat český vlajky. Nevím, já bych ji pochopil, kdyby ta Richterová ukazovala na druhé straně vlajku NATO proti té ruský, anebo vlajku Evropské unie. Pochopil bych to z jejího úhlu. Ale proč vidí jako protipol Rusku jako duhovou vlajku, proč je po celém Londýně hromada duhových vlajek, proč se to vše tak cpe. Já si dokonce myslím, že ona ve skutečnosti je spíš jako proruský šváb, který se snaží těm homosexuálům uškodit. Menšinám na západě uškodit a rozvrátit společnost u nás na západě. Ona se o to snaží. Přesně jako se snaží lidi poškodit veřejný mínění o všech menšinách, tak ona se snaží takhle to rozbít. Tak sikářka Jana, zdravím vás. Děkujeme za příspěch. Dobrý večer, dcera se na vás těší. Ve čtvrtek v Nextdooru asi vás bude obsluhovat. Mějte krásný večer. No tak to je úžasný. Rád jí uvidím. Vidíte, jak vy máte teda dobrý informační kanály. Ano, ve čtvrtek jdu do Nextdooru za Zdeňkem Polreichem na oběd. Mě pozval k sobě. Moc se na něho těším, protože názory Zdeňka Polreicha jsou mi velmi blízký. Považuji ho za velmi úžasného, inteligentního, skvělého člověka se skvělýma názorama. A nejenom, že teda zvednul úroveň českého pohostinství, ale má i skvělý politický povědomí. Takže se na něho těším a těším se do Nextdooru na skvělý jídlo. Ve čtvrtek na oběd tam budu, tak budu pozdravovat vaši. A rád bych opět připomenul výraz z Římského klubu, který má oblíbený Zdeněk Polreich. Je to melounová politika. To je totiž to, co se na nás valí, ta melounová politika. Navrch zelený, uvnitř rudý. To nezapomínejte, to jsou jeho častá slova a absolutně pravdivá. Skřivánek na niti, taky úžasný nick. A děkujeme za velmi bohatý příspěvek 500. To možná dostanete obraz z 50. let a na grill, neuvěřitelný mejdan.
Samozřejmě nám všem zbylo taky, jo, než bychom rozdávali dárky, ale je tam toho dost, takže jedna sada bude pro vás, pravděpodobně. Dobrý večer, Filipe. Westfalský mír znamenal rovnováhu v Evropě. Německo dvakrát porušilo světové války. Vlivem EU to dělá znovu a oslabuje Evropu. Británie kvůli tomu odchází z EU. Jak tento vývoj zvrátit v rámci EU a co naše zahraniční politika? Hejte se, to je extrémně skvělý nadhled, to, co jste předvedl z křivánku na niti, protože opravdu to Německo, pardon za to slovo, rozesírá Evropu a rozesírá celý svět pravidelně. Vždycky jednou za čas to Německo udělá. A prostě pokud to nejde nějakým způsobem typu, co se dělo za první, za druhý světové války, tak to udělá teď takhle. Prostě Němci, Německo je prostě problémový národ. Modleme se za to, aby se tam ta politika nějak prostě napravila, aby tam to AfD a ten zdravý rozum jakoby šel nahoru. I když samozřejmě i to AfD není vždycky dokonalý a bohužel teda ty pravý osobnosti, ty profesoři v tom AfD už taky úplně nejsou, ale jsou tam pořád lidi typu pan Bystroň. Takže jako doufejme, že ty Němci jako nepovstanou v tom blbým smyslu. Ono totiž, my si furt říkáme, takže tady bude Belgistán a že tady bude všechno prostě jako muslimský a že tady bude všechno duhový a že to samo o sobě nejde dohromady, že jo? Muslimové a duhový nejde dohromady. Přesto to progresivisti tyhle dvě věci jako tlačejí v Evropě. Zvláštní kombinace. Jo? Na jedné straně 300 pohlaví a na druhé straně jako někoho, kdo za homosexualitu chce někoho ukamenovat. A tyhle lidi společně mají vládnout Evropě. Nicméně pořád tady existuje ohromné množství jako normálních obyvatel. A teď ani nechci říkat, že to jsou původní obyvatele, jo? Protože to taky nemusí být vůbec pravda. Ono, kolikrát v Německu, když se budete bavit jako s Turkem nebo s nějakým Jugošem, s někým z Balkánu, tak to sice není třeba jako původní Němec, ale má mnohem racionálnější názory, než zelený, zdegenerovaný Arne nebo jiný zelený kmer, který vidíte, jak se přilepují k té silnici. To by tyhle lidi nikdy neudělali. A ty, co tam žijou, ty generace, tak oni si toho váží, že tam žijou. Jo. Ne všichni jsou špatní. Jo. A dokonce to máte, jak BLM ve Spojených státech. Víte, kolik Afroameričanů, kolik Černochů tam bylo na straně, nebo kolik jich je republikánů, kolik je na straně Trumpa Černochů, jo. Normálních, slušných. Jo. A oni se samozřejmě za ně schovávají. A teď, když vidíte ty, co tam rabujou a co tam dělají ten největší bordel, ty samozřejmě většinou vůbec nejsou černoši. Ty říkají, že jako se s rasismem už nesetkávají ve Spojených státech už generace. A v podstatě je to jako pozitivní rasismus obrácený, že jo. Ale vždycky se najde nějaký zelený kmer, fanatický, který ve jménu homosexuálů, ve jménu černochů, ve jménu menšin, ve jménu čehokoliv, ve jménu něčeho jako ušlechtilého, nebo že se něčeho zastává, tak vlastně se chová jako úplný hovado. A v tom Německu je pořád dost lidí, kteří by mohli jako Německo může procitnout. A mohl by vzniknout obrovský problém. Mohlo by to nastartovat podobnou osobnost, jako to nastartovalo ve 30. letech. A mohlo by být zase průšvih. A zase díky Německu z velké části. Nebo tentokrát z hodně velké části. Vašek Medek. Přezkum zákazu spalováku bude přinejmenším znamenat odklad o rok. Nedělejte si naděje, že se něco změní. To už ani automobilky nechtějí. Vašku, já myslím, že do budoucna úplně nevidíte. Já s tím úplně nesouhlasím. Já mám pocit, že když se podíváme, jak hoří loď z elektromobily, když se podíváme, jak se lidi začínají bát elektromobily, jak jsou nepoužitelný, nebo jak se teď vymyslelo, jak se elektromobilům bude zvyšovat dojezd. Víte, co jaderné elektrárny v rámci Green Dealu původně měly být všechny vyřazený. Jo? A před rokem někdy Greta potichu Bundestagu nebo kde jim řekla, hele, nemusíte ty jaderné elektrárny úplně vypínat všechny, protože pak jsme opravdu jako v háji. Jo? A řekla to i tady tato malá blbka. Nebo malá, mladá, že jo. Tohle se děje teďko v moři, teď už to snad je to nějak pod kontrolou, už to hoří asi týden. Ta společnost, která převážela auta, asi já nevím, 3-4 tisíce aut, tak tam měla mít 15 elektromobilů, jenomže oni tam těch elektromobilů ve skutečnosti měli 498, no a jeden z nich chytnul. Tak hrozí největší katastrofa v moderních dějinách námořní dopravy, nevím, jedna z největších, já tady mám nějaký drobný čísla.
Tak je tam 200 000 litrů lodní nafty, 1,6 milionů litrů těžkého topného oleje. No prostě jinými slovy, když se převáží normální auta, tak to auto začne hořet, tak se prostě uhasí na té lodi. Jo? Je to samozřejmě průšvih, ale nestane se tohle. Takhle to vypadá, když chytne elektromobil na ohromný lodi, kam se vejdou, já nevím kolik, 4 000, 5 000 aut. Jinak mám tady nějaký čísla. Milion litrů těžkého topného oleje, to spotřebuje ta cesta takovýhle lodě, když se vezou ty elektromobily. Jo. Milion litrů těžkého topného oleje, takže hlavně si zakažme auta se spalovacím motorem tady v Evropě, kde děláme úplně zlomek, kde auta dělají úplně nepatrný zlomek, to si vypočítáme mimochodem. Kluci ze strojní fakulty ČVUT mi pomohli tohleto rozklíčovat, nebo pomohli mi to spočítat. Já to samozřejmě jako ty čísla jsem jako zjistil sám, ale prostě když to budu mít spočítaný od nich, tak to bude mít ještě větší váhu, takže to si někdy řekneme. Co bude znamenat Green Deal v Evropě, zákaz aut se spalovacím motorem, okolik ve skutečnosti se teda zmenší ty splodiny, které údajně teda ohřívají tu planetu, jo, což teda není samozřejmě úplně prokázaný, ale dobře, i kdyby dejme tomu. Jo. Takže tady tato loď, která má na palubě, tady mám 3783 aut, tak z toho chytlo jedno z 498 elektrických a je to takovýhle průšvih. Je to jedna z nejhorších katastrof, co se může stát. A všechny ty ministryně pro klima, všichni teď jako hřvou a kvičej, anebo mlčej a nevědí, co mají dělat. A když se podíváme na ty čísla, na všechny ty věci, které se dělají, na to, jak to nejde uhasit, na to, co všechno se jako kvůli jednomu elektromobilu může stát, tak já nechci demagog, jo. Oni elektromobily opravdu jako hoří relativně vzácně. Jo, ono jich jako zase za rok jich statisticky ve světě tolik neschoří, navíc ty statistiky teda dost falšujou, upravujou, moc se o tom jako nemluví. Ale když už ten elektromobil jako chytne, tak většinou ten problém je jako opravdu jako veliký. A tohle je třeba ten příklad, jo. Já neříkám, že elektromobily zákonitě úplně špatně, ale rozhodně to teda není ekologický, rozhodně Green Deal je podvod. Rozhodně elektromobilita je podvod a já bych úplně nesouhlasil s tím, že se s tím nedá nic udělat, že se nic nezmění. Víte co, Euro 7 má začít platit pro nákladní auta v roce 2028. Jak budete na nákladňáku měřit emise z gum a z brzd a jak bude všechno elektrický za pár let? No to prostě bude znamenat revoluci. Jako já věřím, že si to lidi v Evropě nenechají líbit. Jestli jo, tak se odstěhuju někam pryč od vás všech, protože už nebudu věřit tomu, že tady lidi mají opravdu jako normální zdravý rozum. Leoš Pavlica čtvrtý. Za to děkujeme. Nedávno jsem se vrátil ze Švýcarska, kde jsem pobýval v hlavním městě Bernu. Bohužel mám stejnou zkušenost. Bojím se, že to za chvíli bude i v Praze. Pozdravujte principála a všichni volte motoristy. Leoši, souhlasím, volte motoristy. Jasně, Švýcarsko, musíte uznat, že oni se tam chovají velmi zodpovědně a slušně, i ty menšiny, tak v tom Švýcarsku tam mají opravdu jako policejní pořádek takovej, tam opravdu jako nikdo nepřekročí rychlost. Já bych ve Švýcarsku žít nechtěl. Je to policejní stát, není tam svoboda, není ty výhody, co tam dřív byly, tak už tam jako taky nejsou, ale pořád je to asi lepší než zbytek, no. Těžko říct, jde to všude do háje, no. A máte pravdu, Bern je hroznej. Že patříme na západ, určitě patříme na západ, určitě budeme součástí západu, ale kritika západu neznamená, že chceme být jako provýchodní, nebo to, my chceme prostě zvrátit tu hrůzu, co se na tom západu děje a v západě děje a přijde mi to už trošku skoro nereálný. Jdu přečíst poslední dotazy a za chvilku budeme končit. Tak, ale vždyť vy sám jste nám vymlouval demonstrace a teď hned občanská válka. No počkejte, vymluva demonstrace, teď hned občanská válka. Já nejsem pro občanskou válku. Já vám říkám, že v momentě, kdy se stanou nějaký takovýhle pravidla, jakože že zakážou hotovost, že zakážou auta, tak v ten moment ano. V ten moment prostě já si myslím, že by to jako lidi nedali. A já bych to taky nedal, jo? Ale říkám, cesta je politická, volby pořád nikdo nezakázal, tak choďte k volbám. Jo, když budete chodit na demonstrace, tak bohužel ty věci spíš uškodíte. Jo, reálně lidi musí volit strany, které prostě
tyhle ty věci nechtějí, který tady těm věcem odporujou. Pokud někdo říká, že kritizovat Fialu znamená podporovat Babiše, tak je to blbost. Jo? To jsem taky teď zažil na svém Facebooku. Že tím, že kritizujeme Fialu, tak já si myslím, že Babiš teda za covidu předved úplně podobné věci, jako předvádí teď Fiala díky válce a inflaci, která teda byla nastartovaná už za Babiše. Takže ano, já si myslím, že vymlouvám demonstrace, já nejsem revolucionář, mě opravdu nepřipadá jako rozumný chodit na náměstí, mávat vlajkama a být spolu zodpovědný za všechny blbosti, co tam kdo řekne a co tam kdo udělá. Nepřijde mi to jako rozumná věc, ale chápu, že to ty lidi dělají. Chápu, že to děláte, chápu, že na ty demonstrace chodíte. Já si myslím, že mnohem lepší by bylo, kdybyste šířili Macinkovi motoristy a mezi svoje známí a prostě zodpovědně chodili k volbám a přemluvili své známí, ať chodí k volbám. Jako podle mě prostě pořád žijeme v demokracii, i přesto, že teda máme propagandistickou Českou televizi, dějou se tady smutné věci a určitě do budoucna nám hrozejí hrozný věci, ale my je můžeme ještě legislativní cestou všechny zvrátit. Takže jo, demonstrace, demonstrujte, já na demonstrace nechodím zatím. Doufám, že nebudu muset nikdy, doufám, že nikdy nebudu muset. Jinak v roce 89 listopadu bych samozřejmě na ty demonstrace taky chodil. Já jsem tam teda chodil, akorát mi byly 4 roky, takže to nemělo takový účinek. Byl jsem na ramenou rodičů, takže nevím, jak moc jsem tam byl hrozivý. Jste bojkotovací typ, když pivovar Budlight vydal transreklamu, zákazníci to začali bojkotovat. Chápete? A rajská s knedlíkem nebo těstoviny. Tibore, transreklama, no tak bud jako celkově, já asi bych jako nepil, nevím. Rajská, tyjo, no, tak rajskou, to jsem měl posled od jedný bývalý přítel, která tomu říkala rajda, a už si nepamatuju, co mi k tomu dělala. Nevím, ale rajdu bych si dal. A jo, transreklamy mi asi jako taky vadějí, no, samozřejmě, nebo vadějí. Já se na to nerad koukám, ať si každý je transka nebo cokoliv, ale nerad se na to koukám a hrozně mi vadí, když někdo, já nevím, Bernard nebo kdo udělal reklamu, kde měl hezký holky, že jo, v těch reklamách na to pivo. A oni mu to řekli, že to je sexistický nebo něco takového, musel se to stáhnout. A tak tam dal všude ten svůj obličej protestně, že jo. Jako, já nechci žít ve společnosti, kdy někdo diktuje někomu, jakou má dělat reklamu nebo nemá. Mě to opravdu, jako, mě to uráží, mě to přijde prostě strašný. Takže jo, jsem bojkotovací typ. Ale na druhou stranu si uvědomte, že to ESG, o kterém tady velmi často mluvíme, tak prostě to těm firmám nařizuje. Jo? Zase, politická cesta. Bojkotujme ty výrobky, protože ty výrobci se potom víc vzbouří proti té politické garnituře, která jim to tlačí. Co říkáte na blázny? Českoslovenští věřitelé. Ježíš, jo, to jsou ty lidi, co neuznávají rozpad Československa a tisknou si vlastní občanky. Nic na ně neříkám. Blade Runner, děkuji za příspěvek, za vtipný dotaz, ale já mám rád racionální uvažování a tohle je jenom bizár. Je to zajímavý bizár. Nemá to žádnou vypovídající hodnotu ta jejich akce. Zuzana Nováková zapade, malý příspěvek za ty krásné manžetové knoflíčky. Děkuji, díky moc. Měl jsem je na Hradě na předávání vyznamenání. To mám rád českou vlajku. Gabriela Severomoravská. Zdravím, když jsem vás viděla poprvé, tak jsem vás nesnášel. Pustila jsem si pár rozhovorů s vámi a musím přiznat, že jsem se mýlila, jste borec. Gabrielo, děkuju moc. Působím jako nafoukaný, hranatý člověk. Nevím, některý lidi mě nemusí, to tak je to přirozený. Já vám to nemám vůbec za zlý. Mně je taky hodně lidí nesympatických a zjistil jsem, že mnoho lidí, co jsou v životě extrémně nesympatický, tak nakonec zjistím, že jsou fajn. A takový ty, co působí, jakože jsou úplně skvělí, tak se jim potom zjistíte, že jim nemůžete úplně věřit a tak. No. Takže moc děkuju, že jste na mě změnila názor. A doufám, že naopak takový ti piráti a zelení kmérové, takže že trpí, když mě vidí a že opravdu je to bolí. I fyzicky vidět ten můj ksicht na obrazovce nebo na Twitteru. Podívejte se na Dolph Segal na Twitteru, hážeme tam granáty, i Petr Macinka i já děláme tam hrozný věci. Dolph Segal, Twitter. Možná se můžeme podívat
na nějaký... já to ještě dočtu. Já ještě dočtu ty dotazy a pak ještě udělám závěrem pár krátkých poznatků, co jsem si pro vás připravil. Tara, když byly demonstrace, tak jste jimi pohrdal. Ano, bez násilí to asi nepůjde, ale my jsme pro to něco dělali. Ne, volby jsou, za 3/4 roku jsou volby do Evropského parlamentu, za 2 roky jsou volby do poslanecké sněmovny. Jestli chcete něco dělat, tak to dělejte politickou cestou. Jo, já prostě pohrdal, no. Z mýho pohledu to opravdu není cesta. Jo, jako určitě jsem nepohrdal, ale jako říkám vám, že to prostě není cesta. Jako máte pocit, že milion chvilek proti demokracii něco změnilo na Babišovi, že když se sešlo 300 tisíc lidí někde, nebo máte pocit, že když se vás sejde 100 tisíc lidí na Václaváku, že to něco udělá s volbama? Víte, kolik procent potřebujete, abyste něco změnili politicky? Víte, kolik procent je 100 tisíc lidí z 10,5 milionu, z několika milionů voličů z toho? To je zanedbatelný, to není zajímavý. To prostě není zajímavý číslo. Jo? 100 tisíc lidí na náměstí je vypovídající o nějaký atmosféře ve společnosti, ale nezměníte tím nic. A já jsem rozhodně nikdy nepohrdal těma lidma, kteří tam chodili. Poslechněte si moje rozhovory z té doby. Já jsem tam pak říkal, že chápu plno lidí, kteří jsou zoufalí a nevidí jiný východisko. To jsem říkal. Nepohrdal jsem. Takže mi nevkládejte prosím do úst něco, co není pravda. Naopak, pokud to takhle půjde dál a pokud ty volby budou furt jako špatný, tak potom asi jiná možnost není. Mně osobně jako moje věci zatím nikdo jako nekonfiskuje, nikdo mě nezatýká, když odsud jdu. To, že mi vyhrožujou Piráti, že na mě útočej, že zažívám osobní útoky, obchodní, jakýkoliv jiný útoky, prostě to je jiná věc, ale to pořád nedělá garnitura. Pořád nevěřím, že by to dělal někdo jako úplně řízeně. To, že už jsme umlčovaní a že už jsme jako považovaní za, jako že už jsme nezaměstnatelní, že ta společnost jako celek se chová hrůzně, to je jiná věc. Jo. Ale bohužel si uvědomte, že ta společnost jako celek potom to z části akceptuje. Z malé části to akceptuje a třeba v Německu, tam vyloženě, když se podíváte na povahu lidí, tak chtějí být jako součástí stáda, chtějí být jako ovce a vyměňují svoji svobodu za to, aby nemuseli mít pocit zodpovědnosti sami za sebe. Bohužel, velká část lidí taková je. To, že vy taková nejste, nebo my takový nejsme tady, i co sledujeme třeba tenhle pořád, bohužel, jako říkám, když nás bude 100-200 tisíc, je to málo. V zemi, kde je 10,5 milionů, je to málo. Tak, Filip Ryšavý, za kilo, děkujeme. Zdravíme Hranatého vůdce, byli jsme s kamarádem na ČVUT přednášce, byla výborná, děkujeme. Zajímalo by mě, v jakém autě byste jel, Gumball 3000 v roce 2003 a proč, děkuji. Filip a Petr z Brna. Filipe, děkuji za to, že jste přišli na tu přednášku na ČVUT. Pro vás ostatní, pokud vás zajímá architektura a design, tak se podívejte na přednášku Filip Turek, co je to architektura. Moje přednáška na ČVUT je to na YouTube. Má to obrovskou sledovanost, větší než všechny ty ostatní přednášky, byl jsem za ní pochválený. Je to moje vášeň. Protestovali proti mně studenti, ale nakonec to dopadlo velmi dobře a přednáška byla fajn. I ti zelenější studenti uznali, že ta přednáška jim něco dala, takže nakonec to bylo poměrně dobrý. A Gumball 3000 v roce 2003, kdybych si mohl vybrat cokoliv, tak by to byl Aston Martin 600 Le Mans. Leoš Pavlica čtvrtý, opět. Dobrý večer, pane Turku. Omlouvám se, že jsem vás na poprvé nestihl pozdravit. Rád bych se zeptal, co si myslíte o ekonomické teorii georgismu. Já se vůbec nemusíte omlouvat, že jste mě nestihl pozdravit, protože tady je hodně dotazů, nemusíte to mít všichni takhle to. O ekonomické teorii georgismu určitě se zeptejte Vladimíra Pikory, až tady bude. Určitě je na tohle to lepší. Já se musím vyvarovávat odpovídat na všechna témata, protože prostě já nejsem ekonom. Vy pravděpodobně podle profilovky to vypadá, že ekonomii studujete. Fakt se zeptejte Vladimíra Pikory. Já na to
Já na to nemám nějaký vyhraněný názor a nechtěl bych tady tu debatu zase jako úplně odchylovat, úplně, je to zase jiný téma, jo. Takže nemám. Ale fakt věnujte se i sledováním Vladimíra Pikory, protože prostě to je na rozdíl od našeho ministra financí, to je ekonom, jo. Takže prostě Vláďa jako rozumí tomu neuvěřitelně jako málo kdo. Myslím si, že je dobrý ho sledovat a jemu, když dáte jakýkoliv dotaz, tak samozřejmě on ji učí na VŠE, takže to je ten člověk, který by tady na to měl odpovídat. Takže my to samý, neptejte se Vladimíra Pikory na auta. Třeba, jo. A ještě jednou děkuji za příspěvek. Vážím si to. Roman 499 dal příspěvek. Děkujeme. Dobrý večer, pane Turku. Proč mi přijde tak absurdní, že výroba a nedej bože, zhoření elektroauta vyprodukuje více bordelů než 12-válcové auto za celou jeho životnost. Hranatost musí ovládnout svět, nějaké drobné na kilometr dorol se. Děkuji, Romane, za skvělý příspěvek a máte pravdu. A já bych poprosil možná režii, my tam máme výletní loď vyfocenou. Nedávno byl zase zveřejněný článek, že vlastně všechny výletní lodě produkují víc plodin než všechna auta v Evropské unii. Takže výletní lodě, vlastně věci, které jsou dost k ničemu, věci, na kterých není příjemný trávit čas, věci, které jsou opravdu, jako, mě to teda nebaví. Tak tyhle, tato zábava vlastně produkuje víc plodin než všechna auta v Evropské unii. Takže my, když si o 7% u nových aut snížíme emise CO2 Euro 7 a tím zničíme ekonomiku celé Evropské unie, úplně nevím, jestli zachráníme svět. Nejsem si úplně jistý. Možná po výletní lodi bychom se mohli podívat ještě na to, vlastně kým se naši politici v Evropské unii a i v České republice teda, ať už je to profesor Fiala, ať už je to prostě TOP 09, nebo ať už to jsou lidi ze STANu, nebo ať už to jsou Piráti, zelení fanatici, zelení kmérové, nebo ať už je to Svoboda. Tak oni se řídí názorem Gréty, která teď při znovu schvalování Green Dealu v Evropském parlamentu se chovala takhle. Jo? Takhle se chová 20-letá multimilionářka eurová, která vydělává na ekologickém biznesu neuvěřitelné peníze. Její tatínek kdysi měl dokonce sbírku Ferrari, to už asi se dneska nikde nevypráví, z bohaté švédské rodiny. Neví o tom vůbec nic, ale prostě jí poslouchá garnitura v Evropské unii a podle ní se tvoří zákony, podle ní se tvoří Green Deal, podle téhle holčičky. A tak, když si vzpomněla, že ty jaderné elektrárny nejsou zase tak škodlivý, že by mohl být průšvih, když se pak zapínají uhelný, tak poradila v Německu, že by to měli přehodnotit. A naopak člověk, který popírá, nebo který dostal Nobelovu cenu, jo, John Francis Clauser, tak dostal Nobelovu cenu a tohle to jsou jeho slova. Žádná klimatická krize neexistuje. Populární narrativ o změně klimatu odráží nebezpečnou korupci vědy, která ohrožuje světovou ekonomiku a blahobyt miliard lidí. Tohle řekl tuším držitel Nobelovy ceny. Koho lidi poslouchají? Koho poslouchají? Poslouchají odborníky, poslouchají experty, nebo poslouchají prostě fanatiky, nebo poslouchají zelený kméry, poslouchají uřvanou menšinu. A korupce ve vědě je velký problém. Tak, jdeme dál. Poslední dotazy a budeme končit. Každopádně Roman vyhrává. Jo, Roman má první příspěvek. Už to vidím. Nevím, kdo, poprosím režie, aby nám řekla, kdo má zatím nejvyšší příspěvek, kdo vyhrává tady ten úžasný bolševický obraz, který se bude hodit znovu z 53. roku, který tady visel v XTV, velký. Tak mi to spočítá Lukáš, řekne mi to a plus teda super, super zakázkový koření, který je udělaný podle našich postav, podle našich tady osobností. Jdu číst další. Vojtěch Srb, zdravím vás. Věci, které byly ještě před 2-3 lety nemyslitelné, jsou dnes realitou a stupňuje se to dál. V revoluci už nevěřím. Vy společné záchody ve školách u nás. No, to asi je něco, no. Já mám pocit, že ta revoluce už asi neproběhne, no.
že to lidi jako to začali tolerovat. Většinová společnost to začala tolerovat. Já nevím, kolik set tisíc nás je s takovým myšlení z těch 10,5 milionů. Já věřím, že by to mohlo být pořád dost lidí na to, aby jsme něco zvrátili. Ale velká většina lidí je prostě bohužel ignorantská. No. Nechci být dneska tak negativní, ale vychází nám to tak. No. Tak. Ještě se podíváme, co tam máme. Krásný. Tady máme příspěvek od Jirka Maso. Věřím ČT, vládě a hlavně Petru Pavlovi, nejobdobí České republiky. To je něco teda. Jirka Maso za 20 korun, teda to jste nám přispěl zajímavě, teda spíš tím příspěvkem, než tou finanční částkou, ale věřím ČT, hlavně vládě, hlavně Petru Pavlovi. To je neuvěřitelný. Máme tam, jinak mimochodem máme tři diváky, kteří skoro nerozhodně bojují o první cenu, jo, takže Jirko, zdravím vás, já vám děkuju za to, že věříte našemu prezidentovi, kterýho jsme teda zvolili tady demokraticky, že věříte České televizi, je taky zajímavý, že je to nejlepší období České republiky. Já nevím, jako já osobně se úplně špatně zatím asi jako nemám, ale nevím, jestli by s váma souhlasila většina. Vašek Medek, zapade. Zákaz spalováku je zlo, nejsme ve sporu, ale na západě nevidím reálnou politickou sílu, která by to chtěla zvrátit. Macinka to nespasí. Myslete si, že Macinka to nespasí? Já vám říkám, že pořád existují ve Francii, v Německu, v Británii, ve Španělsku, v Portugalsku, v Itálii existují miliony a miliony lidí. Existují tam politické strany. V Německu to AfD jde nahoru raketovým rozměrem. Nemusíte být za každou... Buďte opatrní, ale nebuďte za každou cenu negativní. Že to Macinka nespasí. No sám Macinka to nespasí, ale s váma všema, proč by tomu nepomohl? Tady jsou pořád ohromní politici, kteří jsou ať už z Británie, ať už z Itálie, ve Francii, v Německu jsou super politici, jo, kteří už jako mají domovní prohlídky, budí ráno beranidlo na dveře a oni stejně hlásají pravdu. Já si myslím, že procitneme a že se opravdu může stát to, že to bude nějaký úryvek dějin, který bude považovaný za prostě úplně bizarní a že se to prostě zvrátí. Jako třeba ne do té míry, jak si to teď umíme představit, ale ta podoba toho Green Dealu je neproveditelná. Ta ekonomika, ta Evropská unie, pokud se to bude opravdu aplikovat, tak se to začne prostě bortit, začne se to hroutit, rozpadat, budou státy, které budou chtít výjimky, které to nepřijmou. Prostě vyhraje tady volby někdo do roku 2035, kdo prostě řekne, že Green Deal odmítá. Prostě pojďme se podívat na to, jak je komická, jak jsou elektromobily jako úhlavní politika Evropské unie, jak je komická. Je to čínská propaganda, uplacený politici. Já nevěřím, že do roku 2035 tohle lidi neprokouknou a že nevzniknou politické strany, které by to, stejně jako motoristi, takže nevzniknou desítky dalších takových politických stran, které už vznikají. V 80. letech byli motoristi ve Švýcarsku. Uspěli ve volbách, uspěli, pozor na to. Může se to stát. Pojďme se podívat, jak teď vymysleli soudruzi, že se bude zvyšovat dojezd elektromobilu. Pojďme se podívat. Dekou. Prosím vás, dostane, když někdo bude zlobit, dostane deku. Když elektromobil nezlobí, tak dostane deku, aby vydržel. Neuvěřitelný. Úplný bizár. Tak, co si o to myslíte? Marnost elektromobilů dosáhla nového dna. Jejich dojezd má zachránit deka. Jestli dobře čtu, Petr Prokopec a autoforum.cz teď nedávno napsáno. Super, ano, správně. Marnost elektromobilů dosáhla nového dna. Tohle si zapamatujte, přesně to si myslím taky, je to komický. Tak, myslím si, že jdeme do finále, že máme úplně poslední dotazy, budeme končit. Lenny Lindemann. Jo a Lenny Lindemann
už nám psala, takže zdravím znovu, 499 kořeničko by se hodilo, jinak ať se celá EU chytí za ruce s těma, co bojují za 30 ve městě a odstěhuje se třeba na Mars, a když to třeba půjde, tak si tam můžou věšet duhy a jezdit třeba na jednorožcích nebo na ponících. Jako, jo, ale nemáte samozřejmě pravdu. Proč lidem, kterým vadí město, proč v něm žijou, jo? Jako, prostě jim evidentně vadí normálně jako ruch velkoměsta, tak proč se neodstěhují, ne na Mars, je to asi těžký příliš, jo, ale můžou se přece odstěhovat, jako udělat komunu a prostě v batikovaných sukních u nějakého tance prostě kolem, no oheň ne, to oheň má emise, že jo, kolem, já nevím, kolem nějakého potučku, můžou prostě tam dělat nějaký rituály, jo, nemusí chodit po Praze na elektrokoloběžce, která pak zapálí půlku paneláku a popije sojový latte jako pan Žaloudek. Já nevím, kdo je nutí, ať se opravdu odstěhují do lesa, jako. Ať se nepřemysťují, ať se nepohybují. Transport jsou emise. Máte absolutní pravdu a myslím si, že jestli se nepletu, tak možná vedete, já nevím, kdo vede. Tak, já jsem slíbil automobilové okénko. Já jsem hlava děravá. Tak. Automobilové okénko. Protože nemám rád ty nesmysly, které dneska vymýšlej, tak mám krásný symbol, protože jsem vám vyprávěl o těch starších autech, co mám, tak teď budu vyprávět o nějakém novějším. Pustíme si úryvek z anglického seriálu Top Gear, kde Jeremy Clarkson, který mimochodem v Británii je jako úplně... Tady tohleto auto mám prototyp. Tak Jeremy Clarkson mimochodem v Británii je hodně nenáviděný za to, že kritizuje zelenou politiku, Green Deal, progresivismus, tu homopolitiku a tady tyhle ty nesmysly. V podobné barvě Aston Martin Racing je trošičku, má jinou záď malinko než tohleto sériový auto. A poprosím Lukáše, jestli tam má ještě fotky z mojí garáže, přímo toho konkrétního mýho auta, který mám už asi 13 let. Je to vpravo dole, ten zelený Aston. Vidíte, že má každou sedačku jinou, je to takový vtipný. To takový jako, nevypadá to úplně nejlíp, ale mě to přijde strašně kouzelný, protože prostě je to testovací mula. Ježišmarja, kolik mi tam je, tam jsem nějaký mladý. Jo, to bylo pro Hospodářské noviny, asi myslím focení u mě v garáži. A jo. Takže krásná barva, krásný auto. Původní stav, absolutně nikde nebylo lakovaný to auto. Jezdil v tom Johnny English, nebo jak se jmenuje, jezdil v DB7 Vantage, jezdil v takovém tom nějakém filmu, to je taková ta parodie na Jamesa Bonda. A Ian Callum, šéf designer Jaguaru, kdysi pracoval pro Aston Martin. A můj kolega mu řekl, že to je nejhezčí auto, který kdy navrhnul. A on odsouhlasil, že to je pravda. Že DB7 je vlastně taková reinkarnace Jaguaru E-Type 90. let a to moje konkrétně auto, tohle, co je na té fotce, tohle je tuším pro časopis Oktan nebo něco takového. To tam řídím já, to auto, to je tady na Strahově. Tak to auto, takhle jak ho vidíte, má na to 14 000, je v úplně původním stavu a je to na té fotce, tohle, co vidíte, je nejstarší dochovaný 12-valcový Aston Martin na celém světě. V Britském muzeu transportu v Coventry mají prototyp šestiválcový DB7. Ještě pár mých známých po světě má jiný z těch sedmi prototypů. Ten první prototyp, z toho byl postavený závodák, ten se rozebral, pak tam byly nějaký crash testy. Čtyřku mají moji známí v Holandsku, kteří mají sbírku Aston Martinu, ale nemá to auto ani okna, ani nádrž. A další věci, a to moje je, nebylo testovaný, bylo zachráněný a můj známý, který mi to auto nakonec prodal, tak byl šéf vývoje a zakladatel Aston Martin Engineering. Šéf Aston Martin Engineering zároveň. A on si to auto zachránil z těch sedmi prototypů, který se vždycky sešrotují nebo nabourají. Tak se nějaký nabourali, nějaký se rozebrali a tenhle jediný on zachránil, protože měl tu hezkou barvu a hezký tvar. Takže tohle auto já jsem zachránil. Potom jsem si říkal, že bych vám ještě ukázal nějaký jiný auto. Takže se podíváme trošičku do Itálie, podíváme se na hezkou Lanči, krásný auto, Fulvia, Zagato, předokolka, lehoučký auto z konce z druhé poloviny 60. let. Takhle vypadá.
Pro ty z vás, co, no tohle není úplně ona, ale to je jedno. To je jako taky, ale není to to, není to to Zagato, to je jedno. Tohle je ona. Tohle je ona, to je ta Fulvia, kterou jsem vám chtěl ukázat. A chtěl bych poprosit, vy vidíte, jak já se chovám hezky k těm autům, že se snažíme zachránit. A tohle auto měl jeden pán, tuším, v Paříži a před jeho zraky s tím autem udělali aktivisti tohle, to, co si teď pustíme. Jestli si můžu poprosit do režie. Tak. Kouká se tam na to majitel, jo? Ten tam stojí. A nemůže nic. No. Tak, tohle to je ten západ dnešní, no. Moje milovaná Francie. Moje milovaná a sladká Francie. Tam to vypadá takhle, no. Co dodat? Tady by člověk řekl, proč je nezastřelí, no. Protože tam s těma střelnýma zbraněmi je to taky problém, že jo. Samozřejmě by se to asi úplně nestalo, to by byl jako velký průšvih, kdyby mě se někdo tohle pokoušel před mýma očima udělat s autem, ale člověk nemusí být vždycky střelec, nebo rváč, nebo odvážnej. Prostě vyjedete ve Francii do blbý ulice a zjistíte, že nejste úplně vítáni se starým autem. A teď ve Skandinávii, ve Švédsku je nový návrh od zelených, že by všechny veterány měli dostat katalyzátor. Nedělám si srandu. Sleduje nás mnoho žen, teď jsem teda hodně nevyvážený, ale opravdu nechci o těch autech mluvit zbytečně moc, protože mnoho žen to tolik nezajímá. Jenom prostě, když má někdo 50 sedmičků nebo nějakou hadimršku Tatru, nějaký auto aerovku z 20. 30. let, umíte si představit, nebo jakýkoliv auto, i západní, jakýkoliv auto. Že na něho dáte katalyzátor, na ty malinký pár koňový motory. Prostě to nejde. Zase katalyzátor je ze vzácných kovů, zase tam je ten biznis do té Afriky, prostě těžba těch vzácných kovů, zase moderní likvidování, moderní drancování Číny, Čínou Afriky. A zase je to další biznis, zase je to jak šikanovat lidi. Teďko vymyslej ve Skandinávii, krom toho, že chtějí zakazovat hotovost, tak chtějí donutit lidi se starýma autama dát si katalyzátory do veteránu nebo jim smět jezdit. Takže a Francouzi ty staré auta rovnou teda lidem zapalují před jejich očima. Nevím, jak by vy byste se cítili, já už jenom čekám, kdy to bude tady jak ve středověku, kdy se začnou vypalovat domy s lidma a bude to připadat lidem a médiím taky normální. Takže to je poslední taková jako negativní věc. Teď bude jenom pár zábavných věcí na závěr. Já přečtu ještě dotazy a budeme končit. Ještě jednou připomínám, že v pátek se uvidíme v Jablonci. Blade Runner, opět. Děkujeme za příspěch. George Bush, kolady zápory. Trump znovu prezident. Asi Trump znovu prezident. George Bush, ohromný mladší. Asi myslíte staršího George Bushe. Rozhodně pozitivní postava dějin operace Pouštní bouře, kdy v podstatě to byla první válka v Iráku. Já řeknu názor na oba Bushe, protože nevím, kterýho myslíte, ale myslíte asi pravděpodobně George Bushe staršího, protože já bych si napsal mladší. Takže George Bush... ne, to je jedno. Starší Bush, který udělal Irák poprvé, tak ho udělal velmi autenticky, protože to dávalo smysl. Pouštní bouře dávala smysl. Bush mladší, tak bohužel udělal tu hrůzu, že si vymyslel ty chemické zbraně a tak dále. Já nemůžu říct na Bushe mladšího v podstatě moc pozitivních věcí. Udělal trošičku ostudu republikánům. Díky němu Obama nabral tu sílu, kterou měl. Takže Trump znovu prezident, jednoznačně fandím mu. DeSantis by byl asi pro mě i třeba osobně schudnější, ale tak nejsem Američan, můj názor není důležitý. Každopádně Trump má to jméno. Trumpa zná celý svět. Trump je ten, který se dokáže domlouvat s lídrama napříč světem. Trump je ten, který by dokázal pravděpodobně vyjednávat o různých příměřích ve válečných konfliktech. Trump je ten, který zamezil válce s Iránem, nikoli s Irákem.
Takže určitě Trump je nesympatický redneck, pro mnoho lidí nesympatický, rozhodně pro mě je to redneck, ale v mnoha věcech je teda sympatický. A opravdu on odmítá ten progresivistický nesmyslný svět, dělá si z toho srandu, odmítá pozitivní rasismus, zvedá ty témata, o kterých my se tady bavíme. To, že je občas nevychovaný, že někoho blbě chytne za ruku, že se chová divně, že se chová opravdu jako buranským způsobem, nějakým tím rednekovským, to jsou všechno pro mě jaký pomývý věci, pro mě zásadní. To, že při jeho vládě přestala válečná mašinérie, že to byl první moderní americký prezident, za jehož vlády přestala ta série těch amerických útočných válek v rámci NATO. Takže určitě, kéž by Trump byl znovu prezident. A proti Bidenovi, já si nevím představit, že ten Biden bude jako obhajovat. To je největší tragédie opravdu, to je ostuda Spojených států je Biden, takže. Jdeme dál. Leoš Pavlica čtvrtý, Macinka to spasí, vykřičník. Souhlasím. Já Petrovi věřím, Petr je můj dobrý kamarád. Petr to s politikou myslí tak, že on opravdu je ideolog. On opravdu má ty ideály, politický sny, politický přehled. On to nedělá kvůli korytům a Petr se nenechá držet za koule, jako třeba Fiala. To je obrovská výhoda, že jeho dát do kleští asi ani nejde, protože Petr je opravdu, i když je to velký sympaťák, je to extrémně silná povaha a neumím si představit, kdo by dokázal vydírat našeho Petříčka. Zatímco pan profesor Petr Fiala, ten je evidentně někým naveden. Protože když se podívám, co říkal před pár lety a co říká teď, nebo respektive co říká a co dělá, jo, na ty rozdíly, tak je to úplně děsivý. Patrik Novák pade. Jelikož současná koalice připravuje cestu k vítězství Babišovi ve volbách, tak se to nic nezmění. Aspen bohužel zvítězí všude. To máte určitě pravdu, ale tak jako Babiš je taky starší pán, koalice opravdu jako se odrovnává do brutální budoucnosti samozřejmě tím, že se aktivně všichni snažili, aby vyhrál generál Pavel, no tak prostě logicky Babiš bude znovu premiér. To se jako vědělo, to všichni voliči generála Pavla jsou vlastně podporovatelé Babiše jako premiéra, Babiš je v mnohem silnější funkci, která opravdu mění zákony, která není jenom jako prezident. Takže určitě, jako máte pravdu, ale nesouhlasím, že se tu nic nezmění, to si nemyslím. Já si taky navíc myslím, že i Babiš mění rétoriku, myslím si, že celá pětikoalice se po neúspěšných volbách rozpadne, jo, může dokonce se může stát nějaká restrukturalizace ODS, jo, taky po Nečasovi přišly změny do ODS, prostě, jo, i když jako nemusíme mluvit o jejich kvalitě. Motoristé můžou zesílit, těžko říct, co se může všechno stát. Jako to negativní myšlení, že se nic nezmění, nebo že má smysl volit jenom jednu z dvou nejsilnějších stran, díky tomu tady ty komunisti byli 40 let. Jo. To nejsou tisíciletý říše, ono se to vždycky rozsype. Jo. Ono to jako to se to taky, jako ještě v 80. letech si pamatuju, jak táta si stěžoval, že jeho kamarádi říkali, to je tisíciletá říše. Jo, Sovětský svaz, no jasně, no. To víte, že se to rozsype. Tyhle věci se vždycky rozsypou. Jde o to, jak moc u toho padneme na hubu. To jakým způsobem my to můžeme pomáhat, jak to říká Petr Macinka, sypat do toho soukolí, jo, písek, ale nebuďme tak negativní. Nebuďme tak negativní. Tomáš Rožnovský za 200. Děkujeme Tomáši za skvělý příspěvek. Macinka to nespasí, máte veliký dosah, u vás je veliká šance se do Evropského parlamentu dostat. Takže jak? Pořád streamovat o tom, co je všechno špatně, nebo jít fakt z kůží na trh a pokusit se fakt něco reálně změnit? Tomáš, já si vážím vašeho velmi upřímného a drsného příspěvku, který mi šáhá do svědomí a máte pravdu, že o tom víc a víc přemýšlím, protože mě chodí denně zprávy. Teď jsem byl na skvělý akci v sobotu na Dogs Garage, skvělá akce. Kluci tam driftovali, prostě nádherná záležitost. Představili mě tam jako automobilového boha, měl jsem takový krátký rozhovor o tom, co všechno se děje ve světě, mezi reálnýma lidma, mezi lidma, kam bez ochranky by, já nevím, Fiala nebo Babiš nemohl jít, že by ho ty lidi sežrali v danou dobu vládnutí, že dneska už Babiše nikdo nežere, ale toho Fialu by dneska sežrali lidi bez ochranky podle mě všude. Takže
tím se nechci přirovnávat k největším tady živoucím představitelům státu v žádném případě, ale každopádně, když někam jedu, tak jsou tam třeba fronty na to, aby se mnou ty lidi udělali fotku, aby se mnou popovídali a tak dále. Takže asi ano, asi mám relativně reálnou šanci se do Evropského parlamentu teoreticky dostat. Petr Macinka mě přemlouvá, bavíme se o tom opravdu často, on mi vždycky musí slíbit, že se o tom teď chvilku bavit nebudeme. Já o tom vážně uvažuju. Já jako opravdu mám relativně dost spokojený život, až teda na to, díky tomu, že tady teď veřejně vystupuju, tak samozřejmě chodí výhrušky, poškozují mě lidi, dostávám nálepky, už jenom za to, že jsem na XTV, asi to automaticky znamená, že mě jako platí Putin, nebo já nevím, i přesto, že nadávám, jak můžu, i na Putina, i na Babiše, tak bohužel asi teda to nestačí. Tak hold, prostě v době nálepek si myslím, že přece jenom nějaký dosah a šance by byla. Já si myslím, že už z kůží na trh jdu. Ono to streamování totiž má následky. Jo. Ono, já tím, že nepotřebuji někde zaměstnaný a tak dále, tak si z toho jako nic moc nedělám, ale když bych sem ze strategických důvodů chtěl vám prozradit, co všechno za to schytáváme, tak možná byste se divili, jak moc jdeme z kůží na trh. Každopádně o tom Evropském parlamentu vám slibuju, že budu opravdu vážně a vážně ještě přemýšlet, protože Petr mě do toho hodně tlačí. Mně se opravdu nechce, ale tlačíte mě do toho všichni, a, nebo ne všichni, ale dost z vás mě to do toho tlačí a uvidíme. No. Opravdu bych si tím jako podříznul větev, co se týče soukromého života, a neumím si představit jako ten masakr, co bych musel napáchat, kdybych do toho Evropského parlamentu přišel. To bych tam opravdu jako musel, to by opravdu byl jako průšvih. Alexandra Krátká. A Jirka Maso tady vyvažuje, my už jsme na to zvyklí. Jo, Jirka Maso je nějaký brutálník, jasně, chápu. Tak, to byl poslední příspěvek. Já poprosím ještě Lukáš, aby spočítal, kdo vyhrává dnešní soutěž o ten obraz z 50. let z dob popravování politických soupeřů, popravování soudruhů se mezi sebou. A super, super neuvěřitelný set koření, který je jako opravdu jako tady dílem pana Lubomíra Švédy. A moc si toho všichni vážíme, takže se podělíme o ten výběr toho. To bude první cena. Já bych ještě teda vyhrává Lenny Lindemann. Takže Lenny Lindemann, prosím vás, pošlete kontakt na stream@xtv.cz a pošleme vám dárky. Knížka bude příště. Omlouvám se, nestihl jsem to. Tak, já se podívám, co jsem tady ještě pro vás malinko měl. Já jsem tady ještě měl poslední nějaký takový jako ukázky jenom toho, co se stalo za poslední dobu, protože na Twitteru pan Zdechovský z Lidovců urážel pana prezidenta. Takže pan prezident, který mu tyká jenom pár lidí na světě, tak si vysloužil od pana Zdechovského tykání a on mu napsal, že by zase ruští kamarádi s dvěma se nerozumím tomu, co má s SS společného jakýkoliv východní, spíš jako režim bolševického režení. Nerozumím tomu těm dvěma se, přijde mi to opravdu jako hloupý. Víš co, Václave, ujíždě s tím. No, nebudu to číst, vy to vidíte na tom, na té obrazovce. No tak za tohle to já jsem prostě panu Zdechovskému, jak já to vždycky říkám ve všech streamech, je potřeba mít zodpovědnost za svoje činy. I za klávesnicí. Takže pokud by se mi stalo, že bych seděl u stolu s panem prezidentem a přijel by tam Zdechovský a teď by mu tykal a řekl by mu tohle, tak by asi pan Zdechovský nesl reálné důsledky za svá slova. Tak já bych jenom chtěl upozornit, že by všichni, a nejenom on, ale opravdu všichni lidi, co píší, jsou jako siláci za klávesnicí. Gabriela tomu říká koule za klávesnicí. Kdyby ty koule měly i v reálu, anebo ať se chovají prostě slušně. Tohle se prostě nedělá. To je i důvod, proč já jsem napsal na svůj Twitter přímo veřejně panu Zdechovskému, že by taky mohl dostat masivně na držku.
Je mi líto, že jsem se musel takhle vyjádřit, ale je to úplně na stejný úrovni, na hrubý pytel, víte jak. Takže ještě bych zavzpomínal na krásný československý film, nebo možná už český film, Obecná škola. Možná poprosím režii, jestli by nám poslali, pustili legendární scénu, v které je úplně všechno o Zdechovským, o lidovcích a vlastně ten závěr i o dnešní době, co se může a nemůže říkat. Můžem. Pan Chroust je lidovec. Pan Chroust je blbec. Ale lidovec. No to taky, ale máš lidovce, který jsou chytrý, třeba pan Ludvík. Každá politická strana má členy chytrý a hloupý. A ve který je nejvíc blbců? Jes, vystydne ti to. Takový hovory nemají pro dítě žádnou cenu. Ještě řekne před panem Chroustem, že je blbec. Aspoň by se to konečně dověděl. Tak, Zdechovský je náš pan Chroust dneška, jednoznačně. Neuvěřitelný film, skvělej a skvělá scéna. Pan Zdechovský je lidovec. Takže, to je jedna věc. Potom máme šňupání v Brně. Krátkou, možná poprosím o fotku, o fotomontáž teda. Nevím, jestli ji tam Lukáš najde. Je to fotomontáž Ježíši Kriste. Požadujeme v ústavě uzákonit používání karet i hotovosti. ODS Brno. No, tuhle fotku jsem teda ještě neviděl, ale baví mě velmi. Možná je tam i fotka, o který paní primátorka, nebo co to je, řekla, že je to fotomontáž, je tam nějaká rulička. Možná už jste ji určitě viděli, ale je dobrý si to asi připomenout. Trochu nerozumím tomu, proč někdo neřekne prostě reálně, jak to bylo a říká, že to byla fotomontáž, ale to není důležitý. Richterovou už jsme měli, necháme jí bejt. Jasně, nemáme jí připravenou, nevadí, vy jste ji všichni určitě viděli, byla tam rulička a byla tam ta fotka tý paní a ona řekla, že to je fotomontáž, nevím. Potom tam máme nějaké další vyjádření Piráta nebo někoho k tomu, že jako kokain je běžnou součástí politiky. V politice je přítomnost kokainu běžná. No, jako no, určitě. A takže jsem se rozhodl, že se s váma dneska rozloučím jako krásnou písničkou od Star Trekistky, jestli se nepletu, nebo od Bolševičky, nebo já nevím, jak to nazvat. Nevím, jestli má Lukáš připravenou. Je to krásný hit. Je to opravdu jako umělecký dílo. Myslím si, že bychom si to měli všichni pustit před spaním. Potom se s váma postupně rozloučím. Takže, jestli můžu poprosit Lukáše. Jo. Lítáme na měsíc, už míň jak za měsíc. Internety valí a šíří samostudia. Hyperloop již není jen futuristů vlhký sen. Každodenně vynálezci patentují 2000 věcí. Tak proč ještě nemáme drogy? Bez kocoviny, migrény či dojezdů? Prosím všechny neurology a rektology, vymyslete konečně už drogu snů. Etanol bez kocoviny, nebaví mě aspiriny. Nikotin bez zvracení, ukončete trápení. Halucinogeny, úzkost, řekněte, kdo nemá dost. Kofeinová stimulace, legrace bez regulace. Proč se mi tak klapou ruce? Proč ještě nemáme drogu? Zvíčejte komezení a divnostavu, proč nikdo nevynalezl drogu? Berem to všichni a stačí použít hlavu, tak syntetizujte už někdo tu drogu. Já osobně se obejdu beze všech mravů, proč nemít vážně dokonalou drogu? Stejně umřeme, tak proč ne na luxusním stavu? Drogu, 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 drogu. A tím myslím psychotropní látku. Krásný.
Liberalizace společnosti, úžasná. Já myslím, že tímhle tím se postupně můžeme rozloučit. Já moc krát děkuju za dnešní skvělý dotazy, za to, že jste mě tady sledovali uprostřed léta, kdy máte vy všichni na dovolený, tak přesto vás tady bylo poměrně dost dotazů. Ještě teda naposledy po tomhle tom úžasný hudební vložce, kterou je potřeba připomínat, jako úplně na rovinu, já proti tomu vůbec nic nemám, jo? Jenom mi to přijde opravdu jako bizár, prostě velmi, velmi kvalitní. Jestliže prostě Piráti jsou strana, která je postavená na tom, že propaguje drogy a v podstatě lidi z těch ostatních stran, který se motají kolem Pirátů, to mají rádi, tak ať jako prostě každý má svůj osud. Ať se každý dělá, co chce, přijde mi to legrační. Doufám, že si na to každý uděláte názor sami. Ještě teda připomínám naposledy Jablonec. Možná poprosím Lukáš, aby nám tam ten Jablonec naposledy ukázal. Je to teď v pátek v letním kině od 17 hodin. Letní kino Jablonec. Vstupné dobrovolné, budeme tam všichni tři. Budeme tam s Petrem Macinkou a s Vladimírem Pikorou. Budeme se tam moc osobně potkat, popovídat a bude to jako nějaká beseda, bude to formou nějakého povídání s moderátorkou. A každopádně za týden tady bude tady Petr Macinka a dokonce vám nejspíš teda odhalí to, co jsem dneska prováděl, jak jste viděli na začátku tu fotku se Zdeňkem Godlou, takže budete asi překvapený, byl to docela vtipný. Přeju vám krásnou dobrou noc a díky za pozornost. Naschledanou.